Také byste rádi věděli, kam půjdou naši politici na zasloužený odpočinek ke spánku na věčnost. Přímo z poslanecké sněmovny, přes americkou ambasádu, až do strašnického krematoria. Pojď stoupat jak dým, až tam, kam jen ptáci mohou. Chceme je nechat sedět v poslanecké sněmovně tak dlouho, abychom jim házeli my lístky do urny, než v té urně skončí oni sami. Co takhle jim dát do rukou hrstku tabletek Viagry? Aby ukázali, že se dokáží za náš národ konečně postavit? Oh yeah! V pátek od 19 hodin přichází smršť událostí a informační nácest. Informační nácest. Každý pátek od 19 hodin šéfredaktor zpravodajského portálu Aeronet.cz pan VK krátkými švy jeho atamanského bičíku vypumpuje náš tlak na 158%. Vedoucí kolotoče. Ve společném programu na svobodném vysílači CS. Tak, vážení posluchači, já se opět omlouvám trošičku. Vítám vás z plzeňského studia Svobodného vysílače, abyste věděli, že dnes je vysílan pořad s panem VK a s Vítkem z plzeňského studia. To proto, abyste potom volali a nebo psali právě do plzeňského studia. Já vám je potom ještě dám jingle, kde se dozvíte všechny ty čísla a podobně ten kontakt sem na nás. Já se omlouvám, z začátku prostě najednou z ničeho něco počítač sesypal a někdo nám asi, jak říkali hoši, moc přeje, takže jsem to musel znova spustit, znova vyrezetovat, ale už by to snad mělo běžet. Takže já nebudu víc zdržovat a přivítám rovnou Vítka a i pana VK. Takže Vítku, já tě předám slovo a ty už si to všechno vyřídíš. Vítku, ahoj. Ahoj Pavle, zdravím tě, zdravím všechny posluchače a zdravím i tebe VK. Já vás také zdravím všechny u posluchačů, všechny u vysílacích nebo u přijímačů, tak to doufám, že teda dneska nás někdo nebude rušit, ten začátek byl opravdu divoký, probereme všechna témata, ono to bude mít velkou souvislost, ale já vás rozhodně všechny vítám u dnešního vysílání, doufám, že se vám to bude líbit, takže pěkný večer. My jsme byli trošku tak zabrzdění dnes, nikoli tedy mentálně, ale spíš technicky, aspoň tady doufám, že technicky pouze. Tak ale máme tady hodně témat, takže opravdu, jak říkal Pavel, nebudeme zdržovat, přistupíme k prvnímu tématu, jenom načrtneme, o čem tak zhruba budeme v následujících necelých dvou hodinách mluvit. Dnešní pořad bude totiž ve znamení různých schůzek, návštěv, setkání, fór a konferencí mezinárodního charakteru. Ruský prezident Vladimír Putin navštívil v úterý jako jedinou zemi Evropské unie rakouskou Vídeň. Následně ve čtvrtek více než 6 hodin odpovídal v ruské televizi na dotazy diváků. A v České republice se také tento týden odehrálo první česko-ruské diskuzní fórum dohodnuté Milošem Zemanem a Vladimírem Putinem při poslední Zemanově návštěvě v Ruské federaci. V kanadském Charlevoix se koná schůzka zástupců zemí skupiny G7 ohledně cel na ocel a hliník uvalených na Evropu Spojenými státy americkými Donaldem Trumpem, neprodloužení té výjimky, která byla uvalená, respektive stanovená v květnu, v červnu už stanovená nebo prodloužená nebyla. Dále v nové budově velitelství NATO v Bruselu se včera a dnes koná schůzka ministrů obrany NATO o užší spolupráci mezi Evropskou unií a NATO, mimo jiné o možnostech rychlejšího přesunu vojsk NATO po evropském kontinentě. Takže těch schůzek, návštěv, setkání, fór a konferencí se tento týden odehrálo na mezinárodní úrovni skutečně mnoho a mnoho. Ale začněme pro nás velmi důležitou zprávou přímo z České republiky, a to hlavní kauzou. Sociální mikroblogová síť Twitter začala masivně blokovat odkazy na alternativní servery, jako je právě Aeronet, Parlamentní listy, AC24 anebo slovenský Zemavek. Stejně jako od začátku tohoto roku to prováděly freemailové servery, e-mailové schrámky Zdeňka Bakaly, Volný Atlas a Seznam. Twitter to ale dělá poněkud fikaněji, protože tak nečiní sám, samostatně ale používá k tomu smluvní partnery takzvané třetí strany, čímž se tak vyvazuje ze zodpovědnosti. Všechno má ale na svědomí stejná cenzorská partička jako u Bakalových serverů, a to slovenští konspirátory. Tak VK, o co v této kauze jde?
No, v této kauze jde o to, že vlastně dochází pouze k rozšiřování oné cenzury, která vlastně byla zahájena už konce minulého roku během prezidentské kampaně v České republice, kdy Bakalovy servery Centrum.cz, Atlas.cz a Volný.cz začaly proces nedoručování e-mailů uživatelům těchto freemailových serverů nebo freemailových schránek v případě, že tyto e-maily obsahovaly odkazy na více než stovku takzvaně ideologicky závadových webů, které znáte pod názvem nebo obecně se označují za takzvaně alternativní média v České a Slovenské republice. Tím to začalo. A já jsem tehdy, pokud si to pamatuješ, upozorňoval, to bylo v průběhu února, když ta kauza vlastně, když jsme ji medializovali, tak jsem upozorňoval, že nebude dlouho trvat, že rok 2018, 100 let od v podstatě konce války první světové, že je klíčový a že bude docházet k různým změnám a skutečně změnám dochází a ty změny jsou takového charakteru, že kobyla je v posledním stádiu kopání a je nejvíce nebezpečná. To znamená, dokáže nejvíce škodit. Američané ztrácejí kontrolní mechanismy nad procesy v Evropě. Budeme o tom dneska mluvit v souvislosti s tím, o čemu došlo v Rakousku, návštěva Vladimira Putina, k tomu, k čemu dochází na všech úrovních řízení v celé Evropské unii. Spojené státy ztrácí veškerou kontrolu nad procesy v Evropě. A všechny mikroblogovací sítě, ať už je to Facebook, nebo je to právě ty zmíněný Twitter, tak jsou pod kontrolou amerických neokonů. Jsou to jejich procesní nástroje. A oni ventilují svoji nemohoucnost a vztek skrze tyto nástroje k tomu, aby v podstatě potlačovali jakékoliv projevy svobody slova na celém světě, kde kontrolují jednotlivé své sítě. Oni, to jsou jejich sítě, soukromé sítě. A už je jim úplně jedno, že se jedná o cenzuru, že porušují federální zákony ve Spojených státech, že rozšiřují pomluvy. My jsme celou věc předali našemu právníkovi ve Spojených státech, který zastupuje naše vydavatelství. Já to jenom zkrátím, protože všechno to zásadní, esenciálně v tom článku, posledním článku na Aeronetu uvedené. Systém je nastavený tak, že v této chvíli, teď momentálně, když se pokusíte a máte twitterový účet, to znamená, pokud máte twitterový účet a pokusíte se tweetnout, to znamená odeslat jakoukoliv zprávu a informaci, která obsahuje název naší domény aeronet.cz, stačí aeronet.cz, nemusíte dávat ani celý link na nějaký konkrétní článek. Můžete samozřejmě, pokud chcete, napastujete https://lomítka, tohleto, celou adresu nějakého článku a zkuste si to, ale není to třeba, protože Twitter blokuje pouze doménu. Kdekoliv se objeví doména aeronet.cz, tweet nejde odeslat. Ještě stále v této chvíli. Momentálně teď. Z toho seznamu těch zhruba 40 minimálně identifikovatelných nebo identifikovaných serverů, které jsou blokovány, tak zatím byl uvolněný a odblokovaný server Parlamentní listy. Ten už funguje. Dneska jsme to zkoušeli, takže už je odblokovaný, ale všechny ostatní servery, včetně Aeronetu, Twitter nadále blokuje. To znamená, že my čekáme ještě na další indicie, čekáme na další informace, které získáváme a pokud nebudeme odblokováni během několika hodin, tak v pondělí náš právník podá žalobu ve Spojených státech na společnost Twitter za pomluvu a budeme žádat vysokou finanční kompenzaci o společnosti Twitter, protože my se rozhodně nenecháme pomlouvat u stovek tisíců čtenářů Aeronetu.cz, když se pokusí sdílet Twitter a že jim tam vyskakuje hláška, že odkaz obsahuje nějaký škodlivý kód nebo nějaké škodlivé události nebo nějaké škodlivé informace nebo podobný newspeak, který tam je používán. Další taková perlička. Náš právník se snažil včera komunikovat s takzvaným supportem nebo s podporou Twitteru telefonicky a ty informace, které jsme jenom od něho dostali, jsou neuvěřitelného charakteru. Operátorka
de facto po určité hrozbě a nátlaku ze strany našeho právníka předala informaci o tom, respektive kontakt na kontaktní osobu Jána Urbančíka, což, jak jsme my potom zjistili a víme to velmi dobře, minimálně my to víme v redakci, je to šéf organizace Konspirátoři SK, takže na něho jsme dostali kontakt od Twitteru. Pod hrozbou žaloby na Twitter jsme náš právník dostal kontakt na tuto osobu. Takže víme přesně, kdo za tím stojí. Konspirátoři SK. Toto je to zásadní odhalení a budeme s tím nadále pracovat, budeme se snažit kontaktovat. Zatím jsme ještě nedostali od jakoukoliv odezvu od nich ze Slovenska, od pana tohoto pána, od konspirátoře SK. Nevím, kde oni mají právo rozhodovat o tom, co je závadné, co je nezávadné, kde mají jako autorizaci k tomu, aby cenzurovali, ale především, aby pomlouvali obchodní společnosti a vydavatele ve Spojených státech, vydavatelství našeho serveru, že rozšiřujeme nějaký spam nebo že je někde nějaký závadový obsah a podobné věci, které jsou na opravdu na úrovni žalovatelnosti. Tak já tě jenom se zeptám, vy máte výhodu, že máte, nebo že vaše firma sídlí ve Spojených státech, to znamená, máte větší operativní prostředky, jakým způsobem postupovat, ale co by si doporučoval drobným, malým alternativním serverům, kteří nemají takové v podstatě zastřešení anebo možnosti, jakým způsobem nátlakovými metodami přimět Twitter k tomu, aby odblokoval jejich server v rámci České republiky a Slovenska, co můžou reálně dělat, nebo co můžeme reálně dělat, než o tom jenom informovat? No, ono to bude znít tvrdě, ale ono toho se moc dělat nedá, pokud nemáte, jak říkám, pokud nemáte právní zastoupení, pokud nemáte subjektivitu ve Spojených státech, pokud nemáte nátlakovou páku na společnost Twitter, pokud nemáte, řekněme, nějaké jiné možnosti, jak, řekněme, zatlačit na odblokování, jako třeba má pan Ivo Valenta, jeden z nejtvrdších podnikatelů v České republice, který je majitelem parlamentních listů. Pokud nemáte zastání třeba někde, já nevím, u hradní kanceláře prezidenta republiky, protože pan Ovčáček se zastal parlamentních listů včera na svém Twitteru, takže to má jistou sílu, má to jistou validitu a vidíte, že parlamentní listy už jsou odblokovány. Můžete si to zkusit. To znamená, že pokud máte tyto, řekněme, dobré vztahy a víte, nebo oni vědí, že jste velká ryba, tak vás odblokují. Malé u těch malých serverů, které fungují někde na dobrovolné bázi a na bázi, řekněme, doslova jakýchsi blogerských projektů, je bránění se proti takovým molochům, jako je Twitter nebo Facebook. Prakticky to je sisyfovská práce, která nemá moc nějakého velkého, většinou nemá žádný velký efekt. Samozřejmě, že když se ty servery dají dohromady a budou táhnout za jeden pro vás, tak se něčeho domůžou, ale vzhledem k tomu, že víme, že spolupráce alternativy nejenom té mediální, ale i politické velmi slabá, velmi chabá, tak já tomu nedávám zase příliš nějakých velkých nadějí. My každopádně budeme chránit naše zájmy a naše práva, nebudeme tolerovat, když společnost Twitter pomlouvá naše vydavatelství tím, že při pokusu o sdílení našich linků nás očerňuje výhruškou a zprávou a informací jednotlivým uživatelům sociální sítě, že nemohl být požadavek splněn a nemohl být link odeslán z toho důvodu, že může obsahovat něco škodlivého, nebo že je to dokonce nějaký spam. To rozhodně nebudeme tolerovat a budeme se bránit minimálně ve Spojených státech u federálního soudu. Pakliže reakce na předžalobní výzvu, kterou právník chce zaslat příští týden, že nebude odblokování sdílení našich linků na Twitteru, pakliže to Twitter odmítne, tak budeme postupovat skrze americký právní systém. Já jenom tady na to se chci jenom jakoby odkázat v tom smyslu, abyste viděli, že v dnešní době opravdu se jedná o informační válku, kde jsou už odhazovány veškeré rukavice, už to je natvrdo, protože američtí neokoní už nemají naprosto žádné jiné prostředky, jak zamezit pádu americké světové moci, nazývané jako Pax Americana. Oni už nemají žádné jiné prostředky, to znamená, toto jsou přímo fašizující procesy a prvky, které připomínají totalitu, které připomínají naprostou neskutečnou zrůdnou cenzuru a o tom, že Twitter ví moc dobře, co dělá,
O tom svědčí událost právě ze včerejška na dnešek. Ještě včera, když jsme kontrolovali, jaké informační hlášky vyhazuje Twitter při pokusu o sdílení odkazu na Aeronet, tak jsme dostávali tu samou hlášku, kterou dostáváte v České republice. To znamená, ta hláška tam informuje o tom, že nemohla být operace dokončena, protože se jedná o spema nebo o něco škodlivého a tak dále, a zkuste to později. Jo, tohleto jsme dostávali včera. Ale dneska už je to jinak. Dneska speciálně, když se teď snažíme, jsme to zkoušeli teď několikrát, když se snažíme odeslat odkaz na našem profilu, na našem Twitteru, odkaz sami na sebe, to znamená dát tam odkaz do tweetu na náš vlastní článek, tak co se stane? Vyskočí nám úplně jiná hláška, ale už to není hláška, která by nás nálepkovala, že se jedná o odkaz na něco škodlivého nebo něco spamového, ale je to jiná hláška. Hláška, která ukazuje nebo naznačuje, že se jedná o technický problém. Problém technického charakteru. Oops, something went wrong. Jasně. Jo, to znamená, a je to tam i česky, že něco se teď stalo, něco, jako že to vypadá jako technická chyba. Na Twitteru si uvědomili, zřejmě někdo ze supervisorů si uvědomili, že tohleto už by bylo právně žalovatelné minimálně z naší strany, protože my na rozdíl od ostatních českých slovenských blogů jsme americký subjekt, takže oni nám změnili chybovou hlášku. Neodblokovali nás. Jo, neodblokovali, ale jenom nám změnili hlášku, aby už nemohli být obviňovaní z toho, že nás pomlouvají, že nás očerňují, což je žalovatelné. Takže už je to jenom technická hláška. Je to zdokumentované, zdokladované, předali jsme všechno právníkovi, jednotlivé časy, kdy se co zobrazovalo, on s tím bude nadále nakládat, bude si to sám řešit už vlastní cestou, vlastní linií. Ale podívejte se, je tam dokonce i fotokopie, screen té obrazovky, jaká hláška nám vyskakuje. To znamená úplně jiná hláška, než vyskakuje všem ostatním. Tohle to je zkrátka manipulace a je vidět, že Twitter má obavy, že by měl takzvanou právní zodpovědnost nebo legal liability, že by mohl být žalován ve Spojených státech, protože k tomu my jsme rozhodnuti. To v každém případě tohleto nebudeme tolerovat. Tohleto už je totiž za čárou. Pokud oni nechtějí, abychom publikovali na jejich síti, tak k tomu mají přistoupit nějakými jasnými, transparentními prostředky a mají například říct, my nechceme, abyste u nás publikovali z nějakého důvodu, my nesouhlasíme s tím, co, já nevím, prohlašujete nebo jaké články píšete, my vás nechceme a bylo by to vyřízené. My bychom okamžitě ukončili profil na Twitteru a nebudeme se cpát někam, kde nás nechtějí. To je samozřejmé. Ale pokud Twitter funguje způsobem, že si nestojí za svými vlastními rozhodnutími, pokud se snaží přenést liability, to znamená zodpovědnost na třetí osobu, to znamená na některé tzv. Partnerské společnosti v České a Slovenské republice. Protože rozumíte, Američané nemají přehled o alternativní scéně v České republice. Ani někde v Bosně a v Hercegovině, ani v Rusku nemají přehled, ani v Polsku, ani v Maďarsku, ani v Německu, nikde prostě nemají přehled. No, takže oni se musí spoléhat na dodavatele informací. No a těmi dodavateli to jsou různé neziskovky, jako jsou konspirátoři SK, jako je Centrum proti terorismu a hybridním hrozbám CTHH v České republice pod ministerstvem vnitra. Jsou to další organizace jako Hate Free Culture z Prahy. To znamená, jsou to různé organizace, které pomáhají Twitteru takzvaně labelovat, nálepkovat takzvané závadové servery. A Twitter, jak uvedla včera našemu právníkovi operátorka Twitteru, Twitter neposuzuje závadnost nebo nezávadnost těch příspěvků, ale toto nechává na třetích stranách, na smluvních partnerech. No a jedním z těch smluvních partnerů je i konspirátoři SK. Takže teprve pod hrozbou nátlaku na Twitter jsme se dozvěděli nějaké konkrétní jméno. Takže my jsme kontaktovali pana Urbančíka, získali jsme e-mail, tedy není to e-mail, že by nám poskytl Twitter, je to z jiného zdroje, ale zatím jsme nedostali žádnou odpověď, takže uvidíme, jestli bude nějaká odpověď, jak nám to vysvětlí, jak je možné, že z jakého důvodu oni zařazují náš server do nějakého systému jakýchsi
já nevím, konspiračních webů a zároveň na základě tohoto potom o nás roznášejí pomluvy a lži přímo všem uživatelům Twitteru, kteří se pokouší sdílet odkazy na naše stránky. To znamená, že ty pomluvy, které tam ta hláška zobrazuje ostatním uživatelům Twitteru, to znamená o tom, že se jedná o nějaký spam nebo nějaké poškození nebo škodlivý obsah, tak to všechno je žalovatelné, to jsou pomluvy. Jsou pomluvy, to pomluva jak tedy serveru, je to pomluva i našeho vydavatelství a tohle to je žalovatelné. My teď jenom právě zjišťujeme, koho bychom měli žalovat, jestli přímo Twitter nebo dodavatele obsahu nebo někoho jiného. Ne, my se nenecháme takovýmhle způsobem zkrátka odstavovat a tak to pomlouvat. Takže já bych to tímto jenom takto jako jenom ukončil, předal bych ti slovo, Vítku, pustili bychom se na další témata a jenom ještě před závěrem bych požádal všechny uživatele, nebo ne uživatele, no tak ano, uživatele sociálních sítí, aby sdíleli ten článek na Aeronetu, nebo z Aeronetu, aby ho sdíleli na všech sociálních sítích, tam, kde to půjde. Tam, kde to nepůjde, tak aby použili zkracovače linku bit.ly, anebo tajny URL. To jsou ty dva zkracovače linků, které prochází na Twitteru. To znamená, když schováte dlouhý odkaz na Aeronet pod zkracovač bit.ly, tak normálně Twitter to pustí. On neprovádí hloubkovou kontrolu toho, co to znamená ten zkrácený link, takže to je jedna z možností, jak se to dá zatím obejít, ale nicméně je to pouze taková berlička. Ale každopádně sdílejte tento článek, aby se co nejvíce lidí v České republice i na Slovensku dozvědělo o tom, k čemu přistoupila společnost Twitter od poloviny tohoto týdne, protože pokud se na toto nikdo neozve, pokud se všichni na to budou dívat, jakože to je něco normálního, tak je to konec svobody slova, protože nejprve vám začnou zahazovat e-maily, potom vám začnou blokovat názory na sociálních sítích. Ve třetí fázi vám začne internetový provider nulovat DNS záznamy a nedostanete se dokonce už ani na webovou stránku mateřského serveru alternativního a nedostanete se třeba ani z mobilu, protože i mobilní operátor vám zablokuje a za chvíli už budete mít na svých mobilech a počítačích dostupné pouze takzvané neškodné a ty správné v uvozovkách stránky, které budou prověřené, mainstreamová média, Bakalova média a další. K informacím alternativního charakteru už se v budoucnu nedostanete. Pokud budete mlčet a nepřiložíte ruku k dílu a nepomůžete nám medializovat tyto informace, takže já vám předem za toto moc děkuji. A předal bych ti teď slovo, Vítku. Určitě, my tu kauzu budeme bedlivě taky sledovat a příští pátek budeme rozhodně informovat o tom, jak se to vyvíjí, protože určitě to bude nabírat velký rozměr, tak opravdu prosíme všechny posluchače, aby monitorovali, co se děje, pokud vlastníte a provozujete váš účet na sociální síti mikroblogové Twitteru. A mimochodem ještě poslední poznámka ohledně Jana Urbančíka, to je přesně vidět tady, jak oni mají. Oni jsou takový, takové kreatury opravdu za rohem, takové zákeřné podlé kreatury za rohem, za bukem, protože člověk by řekl, že když tedy chtějí cenzurovat, tak budou transparentní, budou mít své kontakty uvedené právě na té stránce konspirátoři.sk. Ale, jak si řekl, vy jste tu e-mailovou adresu Jana Urbančíka opravdu sehnali z nějakých opravdu zdrojů, které nejsou tak příliš veřejně dostupné, to znamená, že oni nemají kontakty na svého ředitele uvedeny transparentně na té jejich stránce, protože oni vědí, jaká kritika by se na ně snesla, že by měli okamžitě za plněnou schránku nesouhlasnými reakci na jejich počínání, na jejich práci. No, to je právě další věc, že při pokusu vlastně kontaktovat jejich, oni tam mají oficiální odkaz, mají tam v podstatě, mají tam něco, ten kontaktní formulář a další e-maily jsme také zkoušeli, ale ty se nám nepodařilo doručit, protože se nám vrací s hláškou, že mohou obsahovat vir. A brána virus free. Jo. Jasně. Takže to je zoufalý, to je boj s větrnými mlýny. Jasně. Já opravdu už se na to dívám jenom jako s úsměvem, že tohleto oni ani nechtějí, aby byl někdo, aby byli kontaktováni, protože oni vidí moc dobře, co dělají. Jasně, není třeba jako
slyším, dělat někde nějakou reklamu, ale každopádně nemyslete si, že svoboda slova je něco přirozeného a něco altruisticky dáno veřejnosti jako automaticky jenom kvůli tomu, že někde je prý nějaká demokracie. To už dávno neplatí. Dneska, když chcete cokoliv svobodně něco říct, tak se dostáváte okamžitě do systému takzvaného odporového gradientu od jedničky až do šestky a už jste v kolotoči. Jste v mlýně, v mlýnici a na jednotlivých stupních odporového gradientu zkrátka s vámi nakládají, to znamená nejdřív vás chtějí ignorovat a nakonec se vás snaží zlikvidovat v poslední fázi. Takže my musíme se spojit a jak říkám, pomoci sobě sami, protože nic jiného pro nás nikdo jiný neudělá. Tak a půjdeme na další téma. Česká vláda má na stole zákon, který umožňuje přijmout migrační kvóty pod rouškou importu pracovních sil do českého průmyslu. Jedná se o integrační program, který má naučit cizince českým zvykům a obyčejům a cizinci, kteří chtějí žít v České republice, by měli do jednoho roku po svém příjezdu do České republiky absolvovat kurz, který jim má pomoci orientovat se v novém prostředí a tato novela zákona dále obsahuje i možnost zavést kvóty na vydávání povolení k dlouhodobému pobytu cizinců v České republice. S tím se pojí i další výstavba nových integračních center, kdy alokovaná částka na tuto výstavbu dosahuje výše 140 milionů korun. Tak o jaké konkrétní záležitosti se jedná v této novele, která v podstatě reflektuje některé body přímo v Marrákešské deklaraci zapracované? No tak především se to týká toho bodu, který v Marrakešské deklaraci hovoří o tom, že jednotlivé státy by měly hledat jiné cesty a prostředky, jakým způsobem zejména tedy migraci zvládnout, ale jak zaintegrovat do společnosti takové procesy, aby byli migranti přijímáni, aby byli akceptovatelní v takzvaných rozvinutých západních zemích, to znamená v zemích Evropy. A tahle ta novela cizineckého zákona v podstatě by měla jakoby nařídit nebo ustanovit, že do jednoho roku od příjezdu cizího státního příslušníka do České republiky, že by měl se zúčastnit kurzu, takzvaného integračního kurzu na jakési civilizování a na zvyknutí si na podmínky v České republice. Znamená, tento integrační kurz je namířen k tomu, aby lidé zvláštního charakteru, aby věděli, jak se mají třeba v České republice chovat, jak se mají chovat k ženám, co je povoleno, co není povoleno a jenom pokud trošku máte cit pro takový ten newspeak, ten globalistický newspeak, který je používán velmi často neziskovkami a různými organizacemi v poslední době, tak víte, že kdykoliv se někde mluví o integraci, tak se mluví o procesu nakládání a zličťování naprosto necivilizovaných subjektů. Protože představte si, a to je jenom takový vtip, představte si, že po přijetí této novely cizineckého zákona, že přijede německý státní občan do České republiky a bude muset se účastnit do jednoho roku integračního kurzu. Myslíte si, že pro Němce by to bylo určené? nebo pro občany Holandska, nebo někoho jiného, nebo Švédů, nebo kohokoliv. Myslíte si, že takhle by to bylo? Ne, vůbec ne. Ten integrační kurz bude určen pro lidi z Dálného východu, z Afriky, rovníkové Afriky, pro Nigerijce, pro lidi ze Zakavkazských republik, pro lidi z bývalých sovětských republik. Bude to mířeno především na Syřany, na Pákistánce, na Iráčany, na Afgánce, na všechny tyhle ty národnosti to bude mířené, protože můžeme to vzít do jednoho velkého chomoutu a onálep je jako o migranty muslimského původu. No a ty bude skutečně třeba integrovat, protože pokud česká vláda tyto lidi chce anebo bude muset přijmout, což ve výsledku jde na stejno,
tak co oni mohou udělat jediného je, že nějakým způsobem ty migranty z muslimských zemí zglajkšaltovat, aby byli zvládnutelní a zmanažovatelní v prostoru silně ateistické České republiky. Což je pro muslimy ještě horší zločin, křesťaní. Než být nejenom křesťani, než být žid. Protože ateista je ještě na té škále toho, čemu oni říkají haram, to znamená toho zakázaného, tak jsou ateisté, nevěřící, jsou ještě níže dole pod židy. Ještě dole níže pod nimi. A víte, jak oni nesnáší a nenávidí židy. Ale nevěřící jsou ještě níže. Protože ti židé pro muslimy aspoň něčemu věří. I když oni je nenávidí, ale aspoň něčemu věří. Ale ateisté jsou ještě níže. Takže představte si, co udělá 10 000 takových migrantů v České republice. Bombové útoky, teroristické útoky, útoky automobily, útoky nákladními vozy, útoky v metru, útoky proti opěrným bodům české infrastruktury, proti továrnám, proti jaderným zařízením, útoky ve školách, mateřských školkách. Tam všude můžou tito islamisté, kteří přijdou, můžou útočit. Všude. Proč? Jak se tomu dá zabránit? No především nějakým, řekněme, v první řadě pečlivým výběrem. Jenže ti lidé přicházejí do Evropy jako nedokumentovaní migranti. Bez dokumentu. Jakým způsobem bude Evropská unie zjišťovat původ jejich, já nevím, identitu, když oni přicházejí bez dokladů? A co říká Marrakešská smlouva? Tam místo toho, aby tyto migranty bez dokumentů vracela, tak je chce legalizovat. Chce jim na vstupu do Schengenu dát statusy, chce jim dát dočasné papíry, no a v tom okamžiku oni budou zlegalizováni. To znamená, oni si vymyslí nějaké jméno, dokonce i státní příslušnost, oni řeknou, že jsou Syřané, ve skutečnosti to budou Afričani, nebo to budou někde, já nevím, Afgánci z Talibanu, a začnou budovat buňky. Teroristické, jako ne hned, ale v následujících letech, až se takzvaně usadí, dostanou prostě určitou důvěru, tak začnou budovat svůj chalífat. A proto jakékoliv zákony, které se kdekoliv nebo jakkoliv otírají o slovo integrace, všude tam musí vyskočit varovný vykřičník, všude tam se musí rozsvítit červené světlo a být varováním, že pozor, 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 pozor. Jakmile dneska někdo začne mluvit o integraci, je zle, nohy na ramena a honem rychle utíkejte. Protože, já se vás zeptám zase znova, jenom řečnicky, je třeba integrovat nějakého árijce z Německa v České republice, nebo je třeba integrovat nějakého Kanaďana, nebo nějakého Američana, nebo někde někoho, nevím, z Norska, nebo někoho takového, je třeba ho integrovat, aby se slušně choval v západní zemi. Je to třeba? O není, samozřejmě. Integrační programy jsou tudíž určeny pouze pro nepřizpůsobivé etnikum. A teď rozhodně nemluvíme o spoluobčanech v České republice, jo? Rozhodně ne, o kamarádech pana Kocába tady nemluvíme teď, protože teď mluvíme o úplně jiných etnicích. O muslimech, o islamistech, kteří jsou potom, když srovnáte s romským etnikem, tak budete říkat zlatí Romové. Ve srovnání s nimi. Zlatí Romové. Takže integrace, kdykoliv někdo začne mluvit o integraci, tak víte, že nebude se jednat o integrační školení pro příslušníky a majitele s americkým pasem. Chápete, to v žádném případě. To budou integrační procesy pro migranty muslimského původu. A to je hotové, to je dané. A nemusíte nad tím vůbec jakkoliv jinak přemýšlet. Problém by byl, nebo byl by hlavní problém v tom, nebo co já vidím jako nejdůležitější, že není ochota, na rozdíl třeba od maďarské vlády, nebo i od současné nové italské vlády, pojmenovat skutečnost, že císař je nahý, a pojmenovat pravými slovy to,
že někdo nechce přijímat migranty. Protože tohleto vůbec jako neslyšíte nikde od českých politiků s výjimkou, řekněme, členů SPD a některých dalších politiků, třeba ještě i z dalších stran, jako je KSČM, tak zkrátka neslyšíte od nich nějaká ultimativní stanoviska, že by říkali, my nechceme muslimskou migraci do České republiky. A dokonce slyšíte v poslední době i takový ten posun v tom smyslu, že i někteří politici, řekněme, na té alternativní scéně, třeba nevědomky, ale už v podvědomí je to tak nějak zafixované z mainstreamu, že mnoho lidí začíná říkat, my nechceme nelegální migranty. Ano, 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 přesně tak. A tohleto jsem slyšel už i od politiků SPD. Ano, to se říká nelegálně, ano, přesně a tak. A velmi, velmi často mě to trošku děsí, protože já bych tohleto opravdu... Znamená, že jim nevadí legální migrace, jim nevadí. Protože já jenom chci upozornit, že i politiky, já věřím, že tomu oni rozumí a že jsou s tím informováni nebo mají o tom informace, ale... Za zhruba 2 roky nebude v Evropě ani jeden nelegální migrant, dámy a pánové. Všichni budou mít legální doklady vydané Evropskou unii. Všichni budou už legální, dámy a pánové. Všichni, všech 5,5 milionu, kteří čekají na hranicích Schengenu, budou legální. Budou zlegalizovaní v rámci Marrakeše a v rámci rabatského procesu. Takže mě to neuspokojuje, když já slyším od politiků, že jsou proti nelegální migraci. Já bych totiž chtěl slyšet jiné označení. Já bych chtěl slyšet, že jsou proti migraci muslimů. Protože to je důležité takhle říct. Být proti migraci muslimů. Nebýt proti migraci uprchlíků z válečných oblastí. Protože pokud někdo prchá z válečných oblastí, kde zuří válka, tak takovým lidem je v rámci, řekněme, humanitního systému třeba pomoc. Konec konců Česká republika pomáhala za války v Jugoslávii, pomáhala uprchlíkům z Bosny a Hercegoviny, z Kosova, ze zemí bývalé Jugoslávie. Jestli si vzpomínáte v polovině 90. let, jak byly uprchlické tábory v České republice. A to byli skuteční migranti, kteří přicházeli otrhaný a se zraněními a průstřelemi v rukách, v nohách, ovázaní, ofáčovaní, byli v péči českých lékařů, zubožený, děti zubožený a byli mezi nimi i muslimové, mnoho muslimů mezi nimi bylo, ale všimněte si, že když skončila válka v Jugoslávii, když konflikt skončil, tak všichni se vrátili. Všichni šli zpátky, kromě několika desítek, kteří zůstali a dneska pracují pro potřeby armády České republiky jako tlumočníci, někteří ve státní správě a tak dále pro potřeby státu, kteří zůstali, dostali nabídky od státu nějaké ubytování a zůstali několik desítek. Jenže dnes je jiná situace. Ti migranti, kteří přicházejí dnes, zaprvé neprchají před žádnou válkou, jsou to čistě a ryze ekonomičtí migranti, a za druhé, nikdo z nich se nechce vrátit tam, odkud přicházejí. Na rozdíl od těch migrantů z bývalé Jugoslávie, kteří utíkali před válkou v Jugoslávii. To je ten zásadní rozdíl. A všichni politici to vědí. Nebo by to minimálně měli vědět. A já jsem nikde neslyšel v poslední době od žádného politika, a možná zase se mýlím, protože nemám čas poslouchat všechna vyhlášení a prohlášení a výstupy a konference, ale já jsem neslyšel žádného politika, že by řekl, že je proti muslimské migraci do České republiky, která je motivována ekonomickými důvody. To jsem ještě neslyšel. A čím déle to neuslyšíme, tím větší obavy bychom měli mít o budoucnost České republiky. Tím větší. Protože, podívejte se, nelegálních migrantů je málo, ale těch legálních v České republice je více než dost z muslimských zemí. Oficiální informace, kterou přiznalo ministerstvo vnitra,
tak v roce 2016 bylo vydáno na skoro 10 tisíc trvalých pobytů a povolení pobytu a všechny ty dokumenty pro cizince, co jsou třeba, téměř 10 tisíc za rok 2016. No a chápete, a lidé se ptají, a nevím, jak do Svobodného vysílače k vám, ale nám do redakce, do Aeronetu píšou lidé, čtenáři, čtenářky, informace o tom, kolik zase u nich doma na městě, na malém městě zase bylo v Penny Marketu muslimů. Že co oni tam dělají, jestli o tom můžeme napsat článek. Jo, to nám píšou taky, ano, ano. No. My totiž roztrkávají do menších měst, jo, ano. Nesoustředí to na jedno místo ano, to, právě. No, to je okopírované tady z Německa, to je německý model. Hmm. Jo, nejprve roztrkat do malých prostorů, aby přesně. To nebylo vidět a nevytvářet geta, to je německý model. Tomu se můžeme o tom dostat. Ale že lidé se nás ptají, no ale prosím vás, já se vás zase, řečnická otázka, zeptám se vás, když jenom za rok 2016 Česká republika vydala skoro 10 tisíc pobytových víz, tak musíte z toho vyloučit automaticky všechny občany Evropské unie, kterých je obrovská fůra v České republice, když existuje Schengen. Takže těm rozhodně není třeba vydávat pobytová víza. Takže pobytová víza se vydávají jenom těm lidem, kteří jsou mimo evropský nebo mimo unijní prostor. No a kolik takových lidí je? No tak v první řadě to budou občané Saúdské Arábie. Víme, že tam létají podnikatelská víza pro potřeby saudských Arabů no, jako na běžícím pásu na vnitru. To jede, to se nezastaví. Potom jsou tu příslušníci občané Kuvajtu, občané Bahrajnu, jsou tam lidé ze Spojených arabských emirátů, jsou tam Iránci, jsou tam Afgánci, jsou tam občané Arménie, těch je velmi mnoho, Arméni, jsou tam Azerbajdžánci, to znamená za Kavkazské republiky, jsou tam Kazachstánci. No a dámy a pánové, tohle to všechno, co jsem jmenoval, to jsou, až možná s výjimkou té Arménie, to jsou muslimské země. Muslimské země od zhora dolů. A vy se potom ptáte a píšete nám, jakože u vás na 4000ovém městě v Penny Marketu, že viděli zahalenou rodinu z největší pravděpodobností ze Saudské Arábie a ptáte se, co tam dělají. No, dělají tam to, že dostali pobytové vízum v České republice. V rámci kvóty 10 tisíc za rok bylo rozdáno trvalých pobytů lidem mimo Evropskou unii. No určitě to nebyli Američané, ani Kanaďané, ani Švédové, ani jiní ze západu, z takzvaného západu. Ne, úplně někdo jiný. A víte moc dobře, kdo. Takže jenom za rok 2016, skoro 10 tisíc. Data za rok 2017 ještě nejsou k dispozici. Nevíme z jakého důvodu, už je polovina roku, data už by mohla být. K dispozici za rok 2017 zatím nejsou, nevíme z jakého důvodu. Asi to není nějak akutní, aby to nikdo nebo někdo to nechce asi publikovat. Ale to zkrátka se musí někde ukázat. Když přivezete 10 tisíc lidí a dáte jim 10 tisíc pobytových víz, no tak někde se to musí ukázat. Musíte je někde rozstrkat po těch městech, malých městech. No na vesnici je dát nemůžete, tam není infrastruktura, tam to je těžký. Takže do nějakého města, které má okolo 4-5 tisíc obyvatel, kde je škola, kde je infrastruktura, zdravotnictví a tak dále, to znamená nějaká spádová oblast, něco na úrovni okresního města. No a tam se roztrká 1, 2, 3 rodiny. Do těch nějakých pár tisíc lidí to tam jako rozplyne a je tam 1 rodina, 2 rodiny. Nevyvolá to žádné nepokoje, ale zkrátka už tam jsou. Už tam najednou jsou. No a lidé se na ně dívají jako na něco exotického. No ale postupně jich začne přibývat více. To znamená, po několika letech už tam nebude 1 rodina, už tam budou 4.
potom 5, 20 a najednou už jako to nikomu nepřijde. Začnou si zvykat. Ano. A typický proces, salámová metoda. Podívejte se, to nebude hned. Český člověk je nedůvěřivý člověk. To věděl Heydrich, věděli to všichni, že se musí pomalu, aby si lidi zvykli. No ale co je tohleto? To je proces zvykání si, to je salámová metoda, vaření žáby ve studené vodě a pomalu na plynovém vařiči se pomalu ta voda ohřívá. Aby ta žába rovná se český ovčan, aby nevyskočil a nezačala křičet a řvát a dělat nepokoje a bordel, bordel v ulicích. Jak teď nedávno říkal jeden český politik o voličích, že dělají bordel, že zvolili Miloše Zemana a že to, že ti, kteří chodí na jeho demonstrace nebo na jeho podporu, tak jakože že dělali ostudu a že za politickou mrtvolu, že chodí do tady toho, do průvodu a že se za něho zastávají. No jsou různý politici a hnutí STAN vůbec je takové plné divných, podivných lidí, podivných individuí. Ale abych neodbíhal tématu, zkrátka, pokud máte tolik lidí, tak je musíte někde rozmístit. A je potom logické, že se objeví i ve vašem supermarketu, že je tam uvidíte. A logicky hned můžete si vytvořit rovnítko nebo implikační znaménko, to znamená z toho vyplývá, že jednotlivé supermarkety, nadnárodní řetězce v České republice, všechny ty Lidly, všechny ty Kauflandy, všechny ty Pennymarkety, všechny tyhle ty, já nevím, Teska, nevím, co všechno tam máte, tak je logické, že nabízejí dny arabské kuchyně, že tam nabízejí oddělení s arabským halal jídlem, že najednou restaurace nabízejí více a více takových těch typicky arabských jídel, že najednou vidíte v nákupních centrech více a více restaurací, které prodávají místo tradičního vepřa knedla zela, prodávají kebab. V České republice totiž začalo vyrůstat tolik kebabových restaurací s kebabem, že to je hit v poslední době. Praští hipstři, že to mají v oblibě. Ano. Že to je moderní. Jíst kebab. Natáhnou na sebe rolák, vezmou si se myšky a jdou si koupit kebab, aby byli in. A potom někdo říká, že vyšel leták Lidlu a tam byl vyfocený Černoch v oblečení. Minulý rok, si možná pamatujete na tu kauzu. Ano, ano, ano. No. A vy myslíte, že to je samovolné? Ne. Pro boha, ty řetězce v České republice, ty nedělají politiku. Ne. Oni oslovují zákazníky, oni se snaží přizpůsobit zákazníkům a oni ví, že k ním chodí arabští zákazníci. Proto tam do toho montují všechny ty arabské nabídky. Jako když tam máte řeky, máte tam nějaké ty caciky a tady to všechno, tady ty typické jídla řecké, no tak samozřejmě, že tam máte potom i, oni vám udělají arabský týden, protože i Arabové už nakupují v České republice. A proč by nenakupovali, nebo proč mohou nakupovat? No protože mají trvalé pobyty. Rok 10 tisíc, další rok možná 20. To ještě ani nevíme, nemáme ještě výjezd za rok 2017. A kam ty lidi se dostanou, kam přijdou? Někam do nějakého izolovaného prostoru, kde nebudou vidět, kde je neuvidíte. A z čeho budou žít? Někdo jim bude do bunkru nosit jídlo na tajňačku, takzvaně? Ne. Normálně vyjdou, jako v Teplicích, vyjdou ven, sednou si na lavičky, obsadí park, vyženou pejskaře, protože pes je nečisté zvíře, děti tam obsadí pískoviště, arabské děti vyženou ty české. No a už je to naše, řeknou. Se jeďte podívat do Teplic. V létě, když je hezky. No v zimě ne, to tam moc jich není, ale v létě. Tam u ty kašny, tohleto, na těch hlavičkách s těma kočárkama, ty ženský ze Saudské Arábie, černý úplně zahalený až dolů. Protože to jsou vahábisti, mimochodem. Protože tam je hodně vahábistů v Teplicích. No a vahábistky prostě jdou s těma dětma, jsou celý zahalený, jenom jediný, kdo je oblečený, to jsou děti mužského pohlaví, chlapci. Tak ty můžou být oblečený normálně, ale pokud je to žena nebo je dívka, tak je úplně od hlavy k patě úplně celá černá.
prostě v pytli, v černém zabalená, no a vyšli si na procházku. Jo? No a jenže Teplice je pouze laboratoř islamizace v rámci České republiky. To je laboratoř. A jako, takže nemůžeme se na to dívat způsobem, že když někdo ví, co přinese Dublin 4, proti kterému Česká republika nemůže nic udělat. Přiznejme si to otevřeně. Prostě jednou to je tak dané, že byl podepsaný Lisabon, předtím byla podepsána smlouva v Nice, to znamená nadpoloviční hlasování, nikoli jednomyslné, bude odhlasováno v parlamentu, bude přijato, Evropská komise to prohlasuje i proti vůli menšiny jednotlivých zemí, které odporují kvótám. No a bude to najednou přijato. A Dublin bude přijatý a bude naplňováno. No a Babiš ví, co přijde. Takže se připravují plány, jak ty lidi zglajšaltovat, jak ty lidi zaintegrovat, nebo ne zaintegrovat, pokusit se zaintegrovat. Protože v jiných zemích se také jenom pokouší zaintegrovat více či méně s úspěchem. No, ale nikdo nemá představu, kolik těch lidí bude, protože tak se to tak jako pořád říká, že tohleto, že nějakých pár stovek a potom několik pár tisíců a tak dále, tak dále. Ale zkrátka, to vůbec nehraje žádnou roli, když Česká republika za nebo bez mediálních asistence a bez světel mediálních, když každý rok vydává 10 tisíc pobytových víz. No, takže ano, máme sice třeba hodně takových, nebo řekněme signálů, že dříve nebo v minulých letech velký počet víz dostávali například Ukrajinci, zejména mezi lety 2003 až 2008 v dobách konjunktury, kdy byl velký stavební boom. No, ale po hospodářské krizi, po krizi 2008-2009 se začalo stavebnictví propadat, Ukrajinci začali vracet domů a dneska se podívejte na statistiky stavění v České republice. Nestaví se nic, staví se málo, bytů je nedostatek, protože ceny jsou vysoké a mnoha spekulantům to vyhovuje, protože když je málo bytů, tak ceny nemovitostí jdou nahoru. Na čemž profitují realitní kanceláře, které mají obrovský lobistický tlak na českou vládu a na poslaneckou sněmovnu. Obrovský tlak realitky mají, lobisticky napojené. Vyhovuje to developerům. Možná si řeknete, jak to může vyhovovat developerům, z jakého důvodu se to za nesmysl. No, jednoduše. Protože když jsou takhle drahé byty, tak se jim vyplatí postavit v podstatě jeden barák, jeden panelák nebo řekněme určitou sérii řadových domků, ale vydělají na tom obrovský balík. To znamená... Kdyby postavili dva, že jo, za tu cenu. Ano, jako v podstatě jako kdyby dříve dva, třeba tři nebo čtyři. No, jasný, aby se dostali na takový výdělek, museli by postavit čtyřikrát tolik. Takže oni nemají důvod stavět více. Oni drží nedostatek bytu na celém trhu, developeři ve spolupráci s realitkama, no a tím vytváří kartelovou dohodu. A dělá něco proti tomu pan Babiš? Nebo ODS? Nebo Hnutí STAN? Nebo další politici, kteří mají majetkové účasti v českých realitkách? Já o tom připravuju článek, kolik politiků má napojení na realitní kanceláře, kterým vyhovuje malé objemy stavění nových bytů a držení cen vysoko v České republice, cen bytů a nemovitostí. No, tak na to se těším, ten článek VK. To je, no. Ale to je 8 to hodin VK, aby jsme to... No, musíme, ano, musíme končit, to by bylo na jiné téma, na jinou diskuzi. Dáme si přestávku, jednu písničku, Pavle, a potom jsme se pustili do dalšího tématu. Jasně, já jenom do toho vstoupím a poslední věc, kterou bych uvedl, protože ty si VK při začátku té tvé řeči začal mluvit o tom, že čím více muslimů bude v České republice, tím více teroristických útoků můžeme očekávat v rámci
rámci navyšování jejich počtu, tak někdo by mohl namítnout, že jsou to pouze naše obavy, že nějakým způsobem přiživujeme ten strach, jak se nám snaží vždycky nasazovat tu psí hlavu, když hovoříme o naší policii, o tom, že migranté u nás nejsou a že nám nic nehrozí, že se nemáme ničeho bát, že vyvoláváme paniku a tak dále. Tak měli bychom si vážení uvědomit, že ministerstvo vnitra vypracovává, nebo už vlastně vypracovalo novou koncepci mechanismu v rámci takzvaného systému varovných elektronických zpráv. A tento systém takzvaných varovných elektronických zpráv by měl podle koncepce toho rezortu od příštího roku, ne, vlastně od tohoto, ano, to bylo minulý rok, to znamená od tohoto už od roku 2018, propojit místa, která se v řadě evropských měst ukazují být jako nejohroženější vůči teroristickým útokům. Oni je nazývají takzvané měkké cíle a tady jde především o nákupní centra, diskotéky, sportovní stadiony, nádraží a tak dále. Nákupní centra, to znamená ty Lidly a Kauflandy, ve kterých se vyskytují tito cizinci. A do té sítě měkkých cílů, jak tomu říkají v rámci žargonu ministerstva vnitra, se budou moct zapojit ti zástupci měkkých cílů, kteří o to budou mít zájem. Takže to ke stále dokola opakovanému tvrzení, že nám nic nehrozí, že tady nejsou, takže se nemáme čeho bát a nemáme vyvolávat paniku. Takže jestliže my vyvoláváme paniku, proč se děje tohle? Proč tady ministerstvo vnitra vyvíjí tyto sítě takzvaných měkkých cílů varovných elektronických zpráv? To je realita. My tu paniku naprosto nevyvoláváme. Pouze informujeme o tom, že se zvyšujícím se počtem muslimských migrantů můžeme očekávat logicky ve větší míře teroristické útoky a dokonce i ministerstvo vnitra se na to opravdu připravuje těmito opatřeními. To tady prostě máme, já už jsem o tom mluvil několikrát u nás tady. To znamená, že opravdu oni se na to připravují, oni to velmi dobře vědí. Samozřejmě, protože logicky majitel amerického cestovního pasu, Američan, Amík, vám nepřijede do Prahy vyhodit do povětří autobus městský dopravy. No jasně. Chápete? Ani Kanaďan, ani Švéd, ani Nor, ani Holanďan. A mluvím stále o rodilých Holanďanech, ne o těch přimigravš. Teď, jak ten přechodník by se řekl česky, to ani nevím, přimigravš. No, to nebudu vůbec ani zkoušet. Přimigrovanci. No, ti, kteří přimigrovali. Přimigravší. No, přimigravší, že? Ten přechodník by byl přimigravší, no. Tak ti přimigravší, že by prostě nějakým způsobem, jako že by dělali něco špatného, kdyby jako z té Ameriky, nebo z Kanady, nebo odněkud, prostě z těch západních zemí civilizovaných, tam, kde se narodili, tam, kde opravdu jako oni originálně prostě žili, ne žádní migranti, tak od nich by to nehrozilo. Takže vždycky, když se tyto informační systémy vytvářejí a vždycky, když někdo začne ony newspeakové litanie o tom, že je třeba zaintegrovat, prointegrovat někoho. No, tak to je všechno mířeno na muslimské migranty, na nikoho jiného, protože nikoho jiného není třeba integrovat. Viděli jste někde, že je třeba integrovat třeba Vietnamce? Že by někde ti jediný, co já nevím, má něco společného s migrací nebo teda s integrací je, že Vietnamci, když přijdou, tak chodí na hodiny českého jazyka, aby se naučili aspoň trochu nějak česky. A to je jejich jediná integrace. Takže, takže to nebude mířené ani na Vietnamce, ale bude to mířené skutečně na ty lidi, kteří představují potenciálně, ne řekněme explicitně, ale potenciálně představují bezpečnostní riziko. Takže ty bude třeba zaintegrovat, naučit je, že nemůžeš se dostat do rozporu se zákonem tím, že budeš obtěžovat ženu v létě, která má krátkou sukni. Rozumíš tomu? A ten migrant to musí pochopit. A oni budou dělat čárky za to, jestli to pochopil nebo nepochopil. Budou dělat modelové situace. Neziskovka udělá modelovou situaci, přivede blondýnku v krátkých sukni a teď se budou migranti učit, že ji nemají osahávat, že ji nemají znásilnit. Takhle. Takhle to probíhá tady v Německu, ty integrační kurzy. Jo, to probíhá i ve Finsku a tak. No, všude. Takže se učí třeba, že nemají osahávat malý chlapce. Jo, to se taky učí. Protože mezi Arabama je velmi rozsáhlá pedofilie, mimochodem, není ani dokonce trestná, takže že nemají prostě osahávat prostě nezletilí. To se taky učí na těch kurzech.
A chápete, a to ani neví, to veřejnost to neví. Chápete, protože normální, obyčejný český člověk neví, co probíhá tady v Německu. A to se ani nějak jako nedostává do českých médií, jak ty kurzy vypadají někdy úplně hrozivě, jak tam oni tam jako naturelně to tam prostě ukazují, že oni tam přinesou prostě jako figurínu toho chlapečka, tohleto a jako, že prostě teď řeknou třeba tak, a co jako s ním můžeš dělat, tomu migrantovi. Mají tam tlumočníka do té arabštiny a co s ním může dělat. A ten migrant ukazuje, co s ním může dělat. Znamená, nemůže ho svlíknout, tu figurínu. Nebo nemůže prostě, já nevím, ho líbat. Nebo takhle. No úplně jako naturálně je to zobrazovaný. Ale chápete, proto se o tom nemluví, protože tohleto, kdyby se dostalo do televize, tak by se lidé zhrozili. Co čeká zemi během migrace. Nebo v rámci migračních toků. Takže ano, to se připravuje všechno v tichosti. Potichu, no. To znamená, různě se to zabaluje do různých názvů, integrace, systémy začleňování a tak dále, aby to moc nesvítilo na té veřejnosti. No, no. Ale tohle to je prostě, já říkám, kdo chce kam, pomozme mu tam. A já bych pokud jenom, jak dopadne, musíme to ukončit. Úplně, no. úplně poslední věc v rámci toho Německa, tak to jsi mi připomněl, já jsem četl, už bude 8:45, jenom chviličku, když Angela Kohl, myslím, že se jmenovala, to byla, ta pracovala na místě konzultantky čistoty, takzvaná, to je konzultantka čistoty v nově vytvořeném nějakém místě Kolínskou radou, Kolína Drínem. A ona se stará o to, aby i děti z novoněmeckých rodin, oni tomu říkají, těm migrantům říkají novoněmecké rodiny, tak aby ve škole správně používali záchod. No a k tomu využívá zalanované piktogramy a ty piktogramy představují různé fáze vyměšování, které mají děti seřadit ve správném pořadí, jaksi chronologii. Jenomže se ukázalo, že polovina té třídy dělá v tom rozfázovaném pořadí kroků při vyměšování více než dvě chyby. No a to se samozřejmě odráží na katastrofálním stavu toalet, které jsou navíc i demolované a městská rada, teda v tom Kolíně nad Rýnem, proto některé školní toalety se znečištěními zdmi od různých fekálí musí čistit i dvakrát denně. A potom se tady vkrádá otázka, co vyroste z generace dětí s takto kvalitním vzděláním v Německu. Jo? Takže tohle to je ten výsledek, přesně. Jo? No jistě, no samozřejmě, ale to, jako, chápete, tohle to už nelze jako nějak ani jako vtip z toho dělat, protože já si jenom vzpomenu na to, jak dopadly volby v České republice a je jasné, že tohle to přesně čeští voliči chtějí. No ano, ano, přesně tak. Bohužel. A tak. Budou to mít. Mám připravenou, ještě zase mě tady, já teď celou dobu mám připravenou takový snímek, diváci to vidí, novinky.cz, náš přední dezinformační web, že, a propagandistický, když už si říkal Vítku, když oni můžou nalepkovat, proč bychom nemohli, přispěchal okamžitě tady s článkem podíl Čechů zcela odmítajících uprchlíky klesl na 58%. Čili píšou tu, zase vyzkoumala agentura CVVM, že jo, že vlastně je to o 11% bodů, tady to taky, když slyším, procentní body, jaký je rozdíl mezi procentním bodem a procentem? Můžete mi to vysvětlit? Procentní, takhle, máš třeba 10%. Ano, 10% bodů je něco jiného. Když něco klesne o 2% body, tak to klesne na 8. Ano. Ale kdyby si řekl, že něco kleslo o 2%, tak by si dostal úplně jiné, daleko menší číslo. Jo, tak to, aha. Tak, teď to začínám rozumět. Jo, protože jo, rozumím. Aby to bylo... Aby to neznáme, bylo neznáme základ, neznáme ano, 100%. Ano. Aby bylo explicitní, že se tím se myslí přímo číslo, které je snížené nebo zvýšené v rámci hypotetického základu, to je procentní bod. Jo, to znamená, máš nějaké číslo, které je dané a od něho se odpočítávají body, to znamená čísla, ale nikoli v procenta. Proto mnoho lidí dělá třeba tu chybu, nebo oni nedělají průzkumy, tak tady v té dialektice se nevyznají a říkají třeba, já nevím,
Tomio Okamura, měli SPD, měli 10% a teď mají 8 nebo takhle a někdo řekne, no jo, kleslo jim o 2%. To je nesmysl, pochopitelně. To je, kleslo to o 2% body. Jo, takhle, ale dobře. To jsou detaily. Já vím, že každý tomu rozumí. Takže... Já jenom před písničkou přehodím, že šéfka CVVM, to už jsme tady říkali, je Paulina Taberiová, manželka Erika Taberiho z Bakalových hospodářských novin, pardon, Bakalova Respektu, tak, takže... Ne, tady se jenom ukazuje, že pokud je to pravda teda, tak jak ta propaganda prostě má vliv na myšlení lidí a oni přestávají prostě odmítat uprchlíky, protože jak, přesně jak jste říkali, ono se tam vykresluje jako zcela normální záležitost, slámavá metoda a podobně. Lidi jsou utopělí, začínají být utopělí, začínají to přijímat. No, to je přesně ono. Tak, no, ale zase oni se ptali těch správných lidí, protože ty agentury mají v databázi lidi, kterých se přesně, já jsem to někde vysvětloval, a už jsme tady o tom mluvili, že oni se v podstatě ptají těch správných lidí, kteří mají v databázi těch neoliberálně smýšlejících s vysokými platy a tak dále, kterých se ta migrace příliš nedotýká. Jo, oni mají v podstatě v té databázi lidi, u kterých ví, jaké je jejich sociální zázemí, platová ohodnocení a tak dále. To znamená, že oni vyberou ty správní lidi, kterých se potom ptá a opticky oni nic nesfalšují, ale opticky to potom vypadá, že opravdu ti lidé to nechtějí, ale prostě všechno je to prefabrikace. Že? Já si myslím, že když mají takovou hezkou databázi, že už ani po těch lidech chodit nemusí, že už to dělají rovnou od stolu, ne? Co? Ano, ne, on se vůbec... To je dělaný elektronicky. To se vůbec nechodí po lidech. Ne, jakože představa, že chodí po ulicích a ptají se vůbec dneska, vůbec. To se dělá. Tak jo. Tak fajn, dáme tu písničku. Pojedeme, já tam dám Tomáše Ortela. Svobodný vysílač CS. Svobodný vysílač CS. Rádio České Alter. Rádio České Alter. Tak po písnice Tomáše Ortela, Zůstaň mým domovem. Myslím, že příznačná písnička dnešnímu tématu. Pokračujeme v další části, asi trochu zkrácené, Vidlíčku, protože aby se dostalo na vás té poslední hodině s dotazy, takže věřím, že to bude trvat tato část, jenom těch 35 minut. A předávám tě slovo. Určitě, přesně tak, Pavle. Já tě, VK, potom poprosím, teď budeme projednávat to téma ohledně Kanady G7, tak jestli to můžeme zkrátit tak na čtvrt hodiny, protože potom tady zpravila ještě další dost důležitá schůzka v rámci Bruselu a slučování, respektive spolupráce Evropské unie s NATO. To je velmi důležité. Ale začneme tím, že dnes v pátek začíná summit zemí G7. Prezident Donald Trump tady hovoří se zástupci evropských zemí, na které uvalil cla na ocel a hliník. Při pracovním obědě a v odpoledním programu dnes v pátek v kanadském Charlevoix byla řeč, nebo bude řeč, ono vlastně je tam ten posun, že nějakých 6 hodin minus, tak bude řeč o takzvaném ekonomickém růstu. Zástupci Kanady a evropských členů skupiny G7 se setkají s americkým prezidentem Donaldem Trumpem jen týden poté, co Spojené státy uvalily cla na Evropu za ocel a hliník. Donald Trump sice prodloužil o jeden měsíc tu výjimku v rámci těchto cel na Evropu, ale od června už nikoli. Proč VK myslí, že Spojené státy takto drasticky postupují vůči Evropě, když naopak chtějí získat vliv na starém kontinentě, nebo jde o pokus rozdělit evropské státy, kdy pokud budou, řekněme, vstřícnější vůči americkým zájmům v Evropě, tak se individuálně dohodnou s Donaldem Trumpem o těchto clech. No a země, které budou pozitivně reagovat na dohody třeba s Ruskem, tak budou těmito cly postihnuty, prostě obchodní forma vydírání nátlaku Spojených států na Evropu. Jak bys to viděl? No samozřejmě, ale je třeba si uvědomit, že Donald Trump nekope přímo za zájmy toho, nebo těch, kterými nazýváme americké neokony. Američtí neokony by byly úplně nejradši, kdyby žádná cla, žádná obchodní válka nebyla, aby měli co největší páku na takzvané evropské partnery, aby jim zobali z ruky. Tohle to, co Donald Trump dělá, tak zkrátka je odstavování americké globální moci Pax Americana od veškerého vlivu ve světě. To je naprosto zjevné a jeho cílem je v podstatě dovedení Spojených států do jakéhosi systému ochranářské velmoci, která bude silně izolovaná, jako byla před vypuknutím druhé světové války. To znamená v dobách vlády Roosevelta, kdy Amerika vlastně zažila první éru izolacionismu, který pomohl obrovsky ekonomickému růstu Spojených států a připravil de facto americkou ekonomiku na rozhodující fázi druhé světové války.
To znamená, bez této izolace by Spojené státy nebyly připraveny na druhou světovou válku. A je třeba důležité říct, že bohužel stejný proces může být připravován teď ve Spojených státech, které se chystají i v rámci svého přezbrojování na vypuknutí třetí světové války, o které mimochodem hovořil i Vladimir Putin. Teď právě budeme o tom možná ještě mluvit v během toho šestihodinového maratonu telefonických dotazů s občany Ruské federace, kdy odpovídal na dotazy ruských občanů, tak tam právě zdůvodňoval, že pouze jaderná doktrína vzájemně zaručeného zničení, takzvaná doktrína MAD, je hlavním garantem rovnováhy ve světě, to znamená rovnováhy, jaderné rovnováhy mezi Spojenými státy a mezi Ruskem a také můžeme říkat mezi Čínou mimochodem, nebo s Čínou. A tohleto zkrátka je nastavené způsobem, že to, co probíhá v rámci obchodní války, to znamená Donald Trump jde a vede Spojené státy k izolaci, aby mohl posílit ekonomiku a mohl pozvednout americký průmysl, ale především to povede k mohutnému zbrojení americké armády. Mohutnému zbrojení. Ty zbraně potom bude třeba v následujících 5 až 10 letech třeba někde vysypat, někde upotřebit, ale tohleto, pokud začnete izolovat Spojené státy, tak to znamená, že americká ekonomika se nastartuje do závratných obrátek. To vidíme na indexu, na nejrůznějších indexech to vidíme, Dow Jones, to vidíme to na další indexe, které opravdu se drží vysoko za, neuvěřitelně vysoko za Trumpovy vlády. A tohleto všechno je očekávání burzovních trhů, je to očekávání průmyslu, to znamená obrovské nastartování ekonomiky, což ovšem není možné bez izolace Spojených států, protože nastartování ekonomiky brání globalizace, která snižuje potenciál amerického průmyslu. Tak i z tohoto důvodu Trump startuje tyto procesy, které startuje a výsledkem bude oslabování americké moci, ale s tím nesouhlasí američtí neokoni. To znamená, to je ten obrovský mocenský rift, který je do značné míry paranoidní nebo schizofrení. Schizofrení, to je lepší. Na jedné straně chtějí američtí jestřáby co nejvíce peněz na zbrojení. Ale aby mohli tyto peníze na zbrojení mít, aby mohlo být zbrojeno, tak Amerika se musí izolovat. Což znamená ztráta amerického globálního vlivu. Jinak to nejde. Protože ještě jedna třetí cesta, samozřejmě, to by byla také možná dříve, dnes už ne. Půjčit si na mohutné zbrojení. Jenže Čína to neudělá, protože Čína ví, že když bude půjčovat americkému rozpočtu na zbrojení, tak ty zbraně jednou Spojené státy obrátí proti Číně. Takže Čína to neudělá. A kdo to neudělá? No neudělá to ani FED. Ani Židé, kteří kontrolují americký dolar. A proč to neudělají? Protože když bude posilovat armáda, tak by mohlo dojít k tomu, že veškerou moc ve Spojených státech převezme vojenská junta amerických generálů, jako už se to jednou stalo v dobách občanské války ve Spojených státech. A sice jenom na krátkou chvíli, ale to nechtějí Židé připustit. Takže ani tam tyhle ty prostředky se nenajdou mimochodem. Protože tady už se nemluví o tom, že někdo si rozhodne, že tady bude zbrojit. No proč? Navyšování zbrojních rozpočtů za dob Obamovy vlády bylo posvěceno jinými tezemi z jiných důvodů a zase jinde bylo ubráno. Například rozpočet americké NASA byl sestříhán za Obamovy vlády úplně skoro na nulu, takže tam se to nějak korigovalo. Ale dnes ne. Dneska je hlavním cílem izolace Spojených států nastartování obrovského národního zbrojení a tím pádem vytvoření situace, jaká byla v roce 1939 před vypuknutím druhé světové války. To znamená obrovský ekonomicky výkonná Amerika, samostatné independentní Německo, Berlín a společně vykreslovaný nepřítel Rusko. To znamená situace jako rok 39. Nádherně to popsala a vystihla pozorovatelka teď v jejím posledním článku. Opravdu to skvěle vystihla. Jako jo. Přesně takhle to je. A my se na to můžeme jenom dívat a říkat si, jak je možný, že se to opakuje. No,
Je to logické, protože opakuje se to kvůli tomu, protože lidé, kteří by mohli vyprávět o tom, jak probíhaly procesy ve Spojených státech ve 30. letech, už jsou dávno mrtví. To znamená, proto může i Trump znovu oprášit doktrínu izolacionismu a může vést Spojené státy k dalšímu kolu izolace, mohutného posilování ekonomiky, zbrojení a přípravy na mohutnou válku. Otázkou teď bude ale něco jiného, že dnes už ve hře jsou trochu jiné proměnné, než byly před vypuknutím druhé světové války. Ty jiné proměnné se jmenují Čína a Evropská unie. To jsou dvě jiné proměnné, které dříve nebyly. A pokud mluvíme o Číně a pokud mluvíme o Evropské unii, jsou to v podstatě dvě nohy nebo dvě hnáty jedné globalistické hydry euroasijských globalistů. Takže je jiná situace a výslednice těchto procesů bude diametrálně odlišná než od toho, co bylo koncem 30. let minulého století. Takže já se na to dívám jako na obchodní válku, která má nějakým způsobem nastavit novou izolační politiku Spojených států a Evropa už ukazuje, že se bude independentně, to znamená nezávisle, pohybovat na dalších mezinárodních strukturách, které více a více povedou k normalizaci vztahů s Ruskem a k normalizaci onoho euroasijského mocenského pojetí světové moci, kam se momentálně obrací politika Bruselu. Takže já bych to tímto uzavřel, dal bych ti slovo, Vítku, a pustili bychom se na další téma. Co se týče, a to si perfektně nahrál, protože co se týče této spolupráce v rámci Bruselu a Spojených států amerických, tak to je jedna osa obchodu, ale já se k tomu dostanu. Totiž kromě toho dvoudenního summitu zemí skupiny G7 v Kanadě, v kanadském Charlevoix, tak tu máme další jednání ministrů obrany NATO v Bruselu, kde se včera i dnes v pátek jedná o spolupráci mezi NATO a Evropskou unií. Tato schůzka se poprvé koná v nové budově aliančního velitelství v Bruselu a účastnila se jí třeba šéfka unijní diplomacie Federica Mogheriniová. To je přesně ta Federica Mogheriniová, která prohlásila mimo jiné, že politický islám patří do budoucího obrany Evropy. A Evropská unie a NATO spolu začaly už jej spolupracovat v posledních letech. To dokumentuje přesně, proč absolutně nestačí vystoupení z Evropské unie, ale musí ho doprovázet i vystoupení z NATO. Což musíme pochopit. NATO úzce spolupracuje s Evropskou unií, čili i když vystoupíme z Evropské unie, pořád tu budeme mít maximální vliv a nátlak NATO, které úzce spolupracuje právě s Evropskou unií. Takže to jsou dvě spojené nádoby. A kdy navíc NATO plánuje založit dvě nová velitelství, jedno v německém Ulmu a druhé ve Spojených státech amerických a celkově se NATO má rozrůst od celkem 1200 vojáků. A o čem se včera a dnes jednalo na té schůzce ministrů obrany NATO? Jednalo se o tom, jak zlepšit možnosti rychlých přesunů sil po evropském kontinentu, viz americký konvoj. Měli jsme tu právě tento průjezd amerických sil konvoje v rámci sil NATO, ale to mě VK vysvětlí. Je to taková schizofrenie, kdy na jedné straně, a právě k tomu se dostávám, Spojené státy uvalují cla na Evropu, je tu cítit určitá hostilita, nepřátelství a tak dále, izolacionismus, nebo vše, které k tomu směruje. A na druhou stranu Evropská unie spolupracuje úzce s NATO, kdy NATO rovná se Spojené státy. Takže v rovině obchodu je to nepřátelství, v rovině armády úzká spolupráce a přátelství. Je to zase to, jak jsme o tom hovořili už několikrát, politika postupuje jinak, armáda postupuje jinak nezávisle na té politice, nebo jak tomu máme rozumět, té více kolejnosti? No, je to úplně to, už jsme o tom hovořili několikrát. Ve Spojených státech je více center systém řízení. Stejně jako v České republice je více center systému řízení a mohli bychom o tom hovořit do nekonečna. Já to teda znova ještě zopakuju. Jasně, bezkrátce, druhý. Stejně jako v České republice jsou dva mocenské proudy, kdy jeden je definovaný Strakovou akademií vládou České republiky a druhý Pražským hradem, prezidentem republiky. Stejně tak ve Spojených státech je obrovské rozštěpení moci mezi Bílým domem a Kapitolem. Kapitol, který reprezentuje politiku neokonu,
je garantem Severoatlantické aliance. To znamená, tam jsou ty dobré vztahy, které se potom kopírují do bruselského sídla v NATO. Tam vidíme potom spolupráci Evropy s americkou armádou. To je garance takzvaného amerického kapitolu, to znamená amerického parlamentu, kdybychom to měli takto říct. Na straně druhé je moc amerického prezidenta. Jehož cílem jsou naprosto jiné procesy. Jsou to procesy odpoutávání od globalizačních systémů a nejenom globalizačních systému ekonomického charakteru, ale i obraně bezpečnostního. Podívejte se, co dělá Trump. Trump ruší mezinárodní smlouvy, zrušil smlouvu TPP, to znamená transpacifického obchodu, i hned jak nastoupil do funkce. Ruší globální smlouvy, zrušil vyjednávání TTIP, to znamená transatlantické smlouvy. Tohle to všechno on zrušil a on chce izolovat Spojené státy a vytvořit jenom takzvané bilaterální ad hoc smlouvy mezi USA a jednou zemí a USA a další zemí, to znamená jenom bilaterální smlouvy, což je maximum toho, co on považuje za schůdné a nic jiného. To znamená, že likviduje globální ekonomické vazby, ale spolu s tím likviduje i vazby globálně bezpečnostní. To znamená, osekává moc americké armády ve světě a moc amerických neokonů. To, chápete? A víte, oni vidí, co on dělá, ale oni z nějakého důvodu proti němu nemůžou zasáhnout. Oni ho nemůžou nechat oddělat, jako oddělali JFK. Pozor, není to kvůli tomu, že by za Donaldem Trumpem stál lid. Protože lid stál i za Fitzgeraldem Kennedy. A to velmi brutálně. Počátkem 60. let, to možná si vzpomínáte, nebo pamětníci si pamatují. To byl miláček Davu, to byl miláček Davu. A stejně ho oddělali. Myslíte si, že by to s Trumpem neudělali? Udělali, dávno. Ale neudělají to z jiného důvodu. Protože za ním stojí některé mocné síly, které chtějí, aby došlo k izolaci Spojených států. A můžeme si představit, jaké síly to asi jsou. Takže on představuje de facto druhý mocenský model, proti kterému nedokáže zasáhnout třeba ani Paul Ryan, nebo řekněme šéf kongresu, jeho vlastní republikáni jdou proti Trumpovi, ale nedokážou proti němu zasáhnout. On zkrátka si prosazuje takovou politiku, jakou má. A protože jde na ruku armádě, která z toho bude profitovat, bude zbrojit, tak je držen u moci. Protože generálové ho drží u moci, protože tím, že budou Spojené státy izolovány, budou obrovské peníze na zbrojení, na přípravu na budoucí válku. Problémem je, že ona žádná válka z největší pravděpodobností ani nebude a že Spojené státy se dostanou do situace jako Sovětský svaz, kdy se Spojené státy totálně uzbrojí. Ano. Uzbrojí a finančně skolabují. Ale to by bylo na jinou diskuzi. Nicméně, tohle to pouze ukazuje na to, že i ve Spojených státech probíhají dvoukolejní procesy, jak bychom to dali, nebo by se to dalo nazvat, dvoukolejní procesy, které v podstatě jenom ukazují na rozštěpenost americké moci. No a ty cenzury všech těch Twitterů a všech těch Facebooků a tak dále, to jsou procesní nástroje právě těchto, řekněme, globalizovaně nastavených amerických neokonů. Globalizovaně. Všimněte si, že i když se jedná o americké projekty, jako je Facebook, jako je Google, jako je Twitter, jsou globální projekty, globalizované, tak jsou v držení amerických neokonů. To je právě ten systém toho, čemu se říká globální americká moc Pax Americana. Znamená, nejsou to globalizační projekty ve smyslu euroazijské globalizace. Jsou to projekty Pax Americana. A jsou to v podstatě jakési úderné sociální pěsti, které mají ovládat veřejné mínění ve světě. Podle tezí amerických neokonů, co si mají lidé myslet. Kde, co si mají, jaké teze myslet. A my vidíme, že třeba kolikrát na tady těch sociálních sítích je možné publikovat úplně cokoliv, ale jakmile tam začnete publikovat něco, co oslabuje třeba americké pozice, co oslabuje
procesy, které nějakým způsobem vypadají, jako kdyby byly namířené proti nějakému určitému silovému souručenství, tak takové příspěvky jsou okamžitě mazány, jsou okamžitě cenzurovány a každý vidí, jaké to má potom důsledky. Znamená, snažíte se něco sdílet a ono to nejde, protože vám to zakážou a onálepkují to a dokonce vám ani neřeknou, že vás tam nechtějí, ale pouze to zamaskují nějakou chybovou hláškou. No prostě ani se za to, dokonce se to ani nestydí, prostě zkrátka hrajou si na schovávanou a vy se tomu musíte jenom smát, protože to pouze ukazuje na naprostou nemohoucnost už vymyslet jiné procesy, které by dokázaly zastavit fakt, že západní média ztrácí kontrolu nad svými konzumenty, to znamená nad čtenáři, nad posluchači a nad diváky. Mainstreamová média už nekontrolují procesy. A ti, kteří kontrolují velká mainstreamová média, zjišťují, že už je jim to houby platný. Někdo nakoupí za miliardy... No, přesně, oni to nakoupí, jak to nefunguje. Ano, a ono to nefunguje. Chápete to? To je zmařená investice. A to nejsou drobné, dámy a pánové. To jsou miliardové částky. Otázka zase jenom kontrolní. Proč myslíte, že Zdeněk Bakala vytuneloval a zlikvidoval a přivedl ke krachu OKD? Ale proč si hýčká mediální vydavatelství? Mluvím teď o vydavatelství Ekonomia. Proč myslíte? No, protože to vydavatelství má daleko větší strategickou důležitost než nějaké černouhelné doly. Má mnohem větší hodnotu, má mnohem větší moc. Protože když těžíte uhlí, a to s tím uhlím nedokážete ovládat žádné procesy. I když to zní těžce a tvrdě, tak zkrátka to uhlí neznamená nic. Ale když kontrolujete mediální dům, který vydává tiskoviny, který vydává servery, který ovlivňuje public opinion, veřejné mínění, tak tím dokážete prosazovat své procesy a získávat na svoji stranu politiky a ovládat politické procesy. A tím se dostávat k obrovským zakázkám, získávat vliv na politicích. Můžete postavit i politika do pozice, že může být vydíratelný, protože vaši novináři, takzvaně hlídací při demokracii, na něho něco vytáhli. Tak a teď ty budeš skákat podle toho, jak já budu pískat, protože jinak ten můj novinář z toho časopisu, který já provozuju, my to na tebe jinak publikujeme. Chápete? Takže informace jsou největší zbraní 21. století, ne uhlí, pro boha. Informace. Takže si nemyslete, že Zdeněk Bakala je nějaký hlupák, který neví, co by dělal. Takže ano, mediální domy jsou tím největším kalibrem dnešní doby a proto vadí takové projekty, které narušují tu hegemonii mainstreamových serverů, jejich informační pole, všechny ty aeronety, všechny ty parlamentní listy, všechny ty svobodné vysílače, jim narušují jejich integritu, jejich vliv, narušují jim jejich dominium. Z tohoto důvodu po nás po všech jdou. Je to informační válka nového věku. Tomu my čelíme. A tyhle ty blokace na centrum.cz, na e-mailech, teď už nedostupnost dokonce ani na Twitteru, to všechno je součást boje velkých oligarchů, velkých médií proti malým serverům, které zkrátka získávají vliv jenom tím, že dělají práci, kterou dříve dělala seriózní média. Před dávnými a dávnými věky a dávnými lety. To znamená informování o tom, co skutečně se stalo, jaká je skutečně pravda a co je třeba řešit. Taky jednoduše. Jenže to bylo v dobách ještě předtím, než se veškeré moci v mainstreamových médiích ujaly oligarchové a takzvané prostituční procesy. To znamená, lze napsat cokoliv pro kohokoliv, hlavně, že to nese peníze, hlavně, že to někdo zaplatí. No, ale to bychom se dostávali už do jiného tématu. Musíme toto uzavřít, já ti předávám slovo, Vítku, a jestli se pustím ještě do jednoho tématu. Jasně, budeme ještě pokračovat, ale já bych k tomu Zdeňku Bakalovi, tak abychom si nemysleli, že nějakým způsobem ztrácí vliv tím, jak narůstá vliv Andreje Babiše, tak vytěsňuje vliv Andreje Bakaly. Zdeňka Bakaly z české politiky, tak v České republice je nově ministerstvem průmyslu a obchodu zakládán nový takzvaný Státní národní inovační fond, myslím, že se to jmenuje, nebo inovativní fond. Státní národní inovační fond.
A ten fond má podporovat různé startupy, nových firem a mají v něm být alokované prostředky ve výši 1,4 miliard korun. Jenomže ředitel tohoto fondu, Národního státního inovačního fondu, je Antonín Dvořák. Antonín Dvořák je bývalým viceprezidentem londýnské BXR Partners z BXR Group. Aha. Jo? Aha. A jsme doma. Ta v době jeho působení v této skupině patřila Zdeňku Bakalovi. Antonín Dvořák se mimochodem podílel na prodeji bývalých bytů OKD navíc ještě. On pracoval pro BXR Partners, že jo, od roku 2010 a byl členem nejužšího týmu pro prodej největšího rezidenčního portfolia v České republice, těch zmiňovaných 43 tisíce bytů. Zdeněk Bakala totiž ty bývalý byty OKD prodal realitnímu investorovi Roundhill Capital. A pro Roundhill mimochodem, pro Roundhill Capital přitom pracuje Stanislav Kubáček, donedávna manažer a viceprezident londýnské pobočky Bakalovy BXR Group. Takže on to má opravdu jako prošpikovaný těmi svými lidmi, takže abychom si jako nemysleli, že ztrácí ten vliv. Jo. Ale já bych se ještě vrátil k tomu NATO, protože co se týče České republiky, tak když si ty jednotlivé události skládáme dohromady, a to je velmi potřeba, tak víme, že v zahraničních misích bude zřejmě více, nebo určitě bude více českých vojáků, což vyplývá z jednání ex-ministryně obrany v demisi Karly Šlachtové s důstojníky generálního štábu. To bylo 13. února 2018, teď byl ten zákon odsouhlasen, to znamená Mali, Afghánistán, Irák plus Pobaltí se bude navyšovat v rámci NATO, že v NATO bude zvýšen počet českých vojáků, to je jedna zpráva. V roce 2017 mimochodem se česká armáda zúčastnila celkem 11 zahraničních misí čeští vojáci, do kterých vyslala přes 800 nějakých vojáků, pokud se dobře vzpomínám. A druhá zpráva, my jsme o tom taky mluvili před několika měsíci, ale taky to zapadlo, jo? To je přesně, že si to musíme pamatovat. Protože v Česku vzniklo to satelitní centrum, které slouží NATO a české armádní rozvědce. No a to satelitní centrum získává, zpracovává různé fotografie a radarové snímky z družic, a to i pro účely zahraničních misí. No a pomáhat může samozřejmě i v civilním sektoru, sledování živelných pohrom nebo dopravní stavby a tak dále. No a to centrum začne v České republice působit od 1. července 2018, tedy za měsíc, za necelý měsíc, a úkoly v rámci NATO začne plnit od roku 2019, to znamená příští rok. Takže tady vidíme, že NATO je přímá paže, propojená, navázaná na Evropskou unii, zakořenuje svoje působení velmi důkladně v České republice. Takže když si povídáme o tom, jak úzce spolupracuje NATO s Evropskou unií, tak je více než jasné, že i když bychom vystoupili z té Evropské unie, pořád tu máme obrovské vazby na NATO, které je přímo navázané na Evropskou unii, viz ta aktuální jednání v tom Bruselu. Jo, Evropské unie a NATO. Takže to jenom k tomu bych chtěl doplnit. No, já s tím souhlasím, samozřejmě to je prostě jenom jeden krok, když pořád někdo jenom třeba akcentuje a říká, že třeba vystoupit z Evropské unie, tak já říkám, to je jenom jeden krok, protože to je úplně stejné, jako kdybyste, já nevím, prostě měli nějaké, já nevím, byste přišli o nohy a řekli byste, no a nejdřív je třeba jenom prostě přišít tu pravou nohu a ta levá na tu tak, prostě bez těch dvou nohou nebudete chodit, jo. A je to stejné obráceně v opačném gardu, kdybyste prostě měli na nohách prostě nějaké prostě koule s řetězama, tak byste řekli, no tak nejdřív jenom nějaký ten řetěz z té pravý nohy a ta levá, ta nehraje tak nějak roli. Můžu s tím běhat. Jak můžete běhat, když budete mít druhou nohu v řetězu? Chápete? Na paralympiádu. No, tak to možná pár metrů. Takže tohle to pouze ukazuje na to, že nelze dělat polovičaté věci. Nicméně, já tohle to nemám nikomu za zlé, když prosazuje třeba jenom polovinu těch procesů, protože všechno je to otázkou toho, co chtějí občané. A to jsme viděli na podzim v říjnu při volbách, co chtějí občané. Chtějí více globalizace, chtějí více Babišů, chtějí více plných košíků globalizovaného zboží na akci ve všech těch supermarketech, hypermarketech, které vyvádějí své miliardové zisky každý rok do zahraničí a nezůstává v České republice ani koruna.
A chtějí toho víc a víc. A nevadí jim, že jsou drahé byty, ze kterého profitují poslanci různých maličkých stran. Jejichž manželky jsou členkami různých realitních kanceláří, které různých developerských společností, které ovládají ceny v bytů v Praze, dokonce i v jiných městech. Prostě lidé nechtějí vědět tyhle ty věci, mnozí to nechtějí vědět a jsou prostě rádi za tu sekačku 20 deka vlašského salátu na akci. No. Jsou rádi za některé ty základní věci, které mají a dříve třeba neměli, nebo neměli na to dříve, nebo můžou si půjčit na krásnou sedačku Tesco finanční služby, zadluží se na 4, na 5 let a jsou z toho happy, protože dříve by si to nemohli třeba pořídit, protože za komunistů by jim nikdo nepůjčil. Což je pravda. Až na výjimky, tedy některé výjimky za komunistů, třeba se dávaly manželské půjčky, předmanželské a tak dále, ale to byly specifické příklady, nebo případy, jinak jste nemohli půjčku prakticky dostat. No a proto také lidi nebyli zadlužení, jak jsou zadlužení dneska například. Ale to by bylo na jinou diskuzi. Prostě já chci jenom ukázat na to, že lidé si zvolili to, co chtějí, to, co mají a výsledek alternativy je nějakých 18%, 10% SPD plus 8 nebo tak nějak 8,5 komunisté, to znamená 18% a zbytek volil globalizované subjekty do poslanecké sněmovny. To znamená, 18% chce mimo Evropskou unii, chce z Evropy pryč, z Evropské unie a chce z NATO pryč, 18% při nejlepším, zdůrazňuji, při nejlepším, protože mnozí z těch, kteří chtějí z EU, nechtějí z NATO mimochodem. Těch je poměrně také hodně. To zase pozor, aby jsme si nekreslili nebo nemalovali nějaké růžové objekty na zeď a říkali jsme si, to je krásné. Ne, tak to není. Takže maximálně 18% a zbytek prostě chce globalizační projekty. A globalizaci a více integrace do Evropy. No a nad tím se musíme zamyslet i jako alternativa. Jak je to možné? No a já vidím odpověď jednoduše, protože i občané hlasují svými peněženkami. No a to je zajímavé, že třeba Česká republika ze všech 27 zemí Evropy je, a to je paradox, je na druhém místě po Německu, co se týče přepočtu obyvatel na zahraniční dovolené. Na druhém místě. Nejvíce ze všech 27 zemí do zahraničních dovolených jezdí Němci. Tady Němci. Ale jako Němci jsou známí tím, že cestují jako po celém světě, hlavně důchodci, tohleto, tak to jako jo. Ale Česká republika, která je na tom takovým způsobem zaměstnanecky a finančně a mzdově, že zaměstnanci berou jenom čtvrtinové mzdy ve srovnání tady s Německem, no, tak jsou hned na druhém místě v počtu zahraničních dovolených. A proto, když si pustíte české televize, jakoukoliv, to je jedno ani, je to veřejnoprávní nebo soukromá, jakákoliv, proto tam vidíte ty nekonečné reklamy na bankovní půjčky. Podívejte se. Já to pořád připomínám, protože televize je zrcadlem společnosti. To, co vysílá televize, je odrazem a reflexí stavu ve společnosti. Když vám jedou například v 90. letech na české televizi, nebo na českých televizích, na všech, co bylo nejvíce propagovaným zbožím v polovině 90. let. Vzpomínáte si ještě? Já si na to vzpomínám. To bylo stavební spoření. Stavební spoření. Různé lišky a různé pyramidy a tak dále a tak dále. Stavební spoření. Nikde nebyla ani jedna jediná reklama na půjčky, na slučování půjček, na vracení, že zaplatíte zpátku, jednu zpátku za rok vám vrátí z půjček. Výhodné půjčky, rychlopůjčky, kamaly, já nevím, cetelemy, home kredity. Nic takového v polovině 90. let nebylo na žádné české televizi, ani veřejnoprávní, ani na těch komerčních. Na žádných. Společnost totiž požadovala jenom jediné produkty finančního charakteru, stavební spoření. Nic jiného. A podívejte se, udělejte si mediální střih o 20 let později, co je dneska.
Dneska nikdo nespoří. Proč? Není z čeho. Ne, že by byla ochota, nebo že by nebyla ochota lidí dnes. To ne. Není z čeho už dnes spořit. Protože ceny zboží, služeb se srovnaly s Evropskou unií za 20 let, ale nikoliv mzdy. A důsledkem tohoto procesu je, že na televizích vidíte obraz a odraz své vlastní společnosti, svých vlastních kroků. Televize vám cpe půjčky, protože už není z čeho brát. Z asetů už není co brát, už nejsou. Už nemáte. Nedokážete si půjčit, proto nemá smysl, aby banky reklamovaly a dělaly reklamy na stavební spoření. Není z čeho spořit. Tohle to je chorobný vývoj celé společnosti. Celé české společnosti, slovenské společnosti, všech společností v takzvané východní Evropě po necelých 30 letech od takzvaného pádu železné opony. To je výsledek procesu. A všude máte okolo sebe signály a vidíte, co probíhá. A pokud si myslíte, že trh nebo vysoká cena bytu, že se vyřeší nějak tím, že někdo začne stavět více bytu, tak jste na krutém a fatálním omylu. Protože takhle drahé byty ve Švýcarsku jsou už 50 let. Protože i ve Švýcarsku fungují kartelové systémy. Švýcarsko je natolik liberální země a je tam natolik drahá, jsou tam takovým způsobem drahé pozemky, že tam nikdo s tím nechce nic dělat a tam se s tím prostě museli smířit, jenže pozor, Švýcarsko je jiná země. S jinou ekonomikou, s jiným systémem, s jiným myšlením lidí, s přímou demokracií a tak dále, velice izolovaná. Opět vidíte, že izolace funguje k bohatnutí země. Jak je Švýcarsko izolované, je bohaté. To znamená stejný proces, teď chce znovu nastartovat Donald Trump. Jenže izolace vede k tomu, že ztratíte vliv na mezinárodní procesy. Švýcarsko nepotřebuje kontrolovat mezinárodní procesy, jemu stačí, že kontroluje do značné míry, už ne tolik jako dříve, ale kontroluje finanční procesy. Zase bychom mohli říct, jak je to prostoupené na různé nadnárodní, různé fedy a různé židovské rodiny a tak dále, tak dále. Na to není dneska čas. Nicméně švýcarský model nelze implementovat do jiného prostoru, například do prostoru střední Evropy nelze švýcarský model implementovat, protože k tomu nejsou zdroje. Historicky a ani co se týče, řekněme, kulturně by to nebylo akceptováno. Nicméně tohleto všechno, co vidíme okolo sebe, je pouze důkazem toho, že občané u voleb jasně říkají, že chtějí ty procesy, které mají. Chtějí více Evropské unie, chtějí migraci a chtějí u vlády a u moci takové lidi, jako je Andrej Babiš. Chtějí. Z nějakého důvodu, který já si neumím zase tak úplně dobře vysvětlit, ale chtějí. A hlas lidu, hlas boží. Úkolem alternativy je pouze ukazovat, řekněme, na problémy, které sebou globalizace ponese a k čemu a do jakého chomoutu strkají hlavu čeští voliči. Je to maximum možného, co můžeme na alternativě dělat. Takže já bych ti předal slovo, Vítku, budeme mít za chvíli 21 hodin a dali bychom si potom přestávku. Já myslím, že už bychom mohli být i rychlejší možná ještě než té první hodině a klidně tu písničku si můžeme dát teď a teď je otázka, dáme jednu nebo dvě, zase obligátní otázka. No, může být, já nevím, jedna, no, nebo jedna delší, no. Takže stíhačka. A nebo dvě kratší, tady mám. Nebo dvě kratší. 6 minut, dvě kratší. Jo? Super. Dáme to tam. Super, tak paráda, takže jedem. Já si myslím, že se to posluchačům bude líbit. Vy si připravte samozřejmě všichni telefony a volejte, protože po těchto dvou písničkách bude prostor pro vás, vážení posluchači a diváci. Studio Plzeň. Zavolejte k nám na telefonní číslo 608 12 14 19. Nebo nám zavolejte na Skype svcs.vysílání. Tak vážení posluchači, teď přišla hodinka, kdy můžete volat vy a již vidím, že tady někdo volá, tak já ho samozřejmě automaticky okamžitě vezmu, doufám, že nám vydržel. Hezký večer. To je poslední hodinka, že přišla. Ano, poslední hodinka. Úplně poslední.
Hezký večer, jste ve vysílání rovnou, můžete mluvit. Tak, a to je krásný. A teď nevím, jestli mě... Já už slyším. Tak jo, prosím, jste ve vysílání. Dobrý večer, Marťan z Valmezu. Tak zaprvé vám děkuju za pěkný jsem o těch tichých blázech, to mě oslovilo. Za druhé mám dvě otázky na pana Wendelina Kublihu. Jedna se týká rakouského premiéra Kurce a druhá Vladimíra Vladimiroviče Putina. Takže Kurz teďka prohlásil, že vyhostí nějak imáme, zavře nějaké mešity. Zajímá mě názor pana VK, jestli je to upřímná vlastenecká snaha, anebo jestli je to jenom takové nějaké prostě populistické, politické gesto. A pokud je to opravdu upřímná snaha, tak mě zajímá, jestli Rakousko má šanci se zbavit muslimského šmejdu. A ohledně Putina, Vladimíra Vladimiroviče, on teďka měl nějaké 6-hodinové interview se svým lidem. My jsme samozřejmě běžní lidé to jako neměli čas sledovat. Našel tam pan VK něco, co by bylo mezi řádky, no prostě něco výjimečného nebo zajímavého, co by nám chtěl sdělit. No a ještě zkrátka, tak abych to ukončil, zvu všechny k nám na Valašsko zítra do Lužné Vsetina a bude tady nějaký slovanský seraz s kapelou Oberek. Tak toho bylo najednou. To bylo informací. Díky. Super. Já bych jenom přihodil ještě další informaci, která hodně zapadla právě, že v úterý právě 5. června Vladimírovič Putin, jako jedinou zemi Evropské unie navštívil právě rakouskou Vídeň mimochodem. Setkal se taky se Sebastianem Kurzem. Tak to hodně zapadlo. VK, můžeš reagovat na ty věci? No, to je velmi silný téma. To by bylo zase na obrovsky dlouhou diskuzi. Prostě vždycky se jenom vybírá to, co o čem můžeme zrovna momentálně mluvit, protože tohle to bychom mohli probírat velmi dlouho. Napojení historické. Rakousko, tak jak ho dneska známe, vzniklo díky Sovětskému svazu, respektive bylo formováno po druhé světové válce jako nezávislá země, dohody se Stalinem, naprosté odtříštění nebo odpojení od procesu západní Evropy, jakási segmentizace politiky původního německého obyvatelstva nebo rakouského obyvatelstva, které do značné míry bylo přetaženo směrem myšlenkově, směrem na východ, silné prostoupení slovanským etnikem, hlavně ve Vídni, Vídeň je druhá česká Praha. Tohle to všechno má za následek to, že když Vladimír Putin chce jít do Evropy a chce navštívit nějakou slovanskou zemi, no tak má na výběr, de facto můžeme říct v dnešní době, tři možnosti. Ono by bylo dříve víc, ale dneska už má jenom tři možnosti. Může jet do Bratislavy, může jet do Prahy, anebo může jet do Vídně. To jsou tři možnosti, kam může jet. No a že přijel do Vídně a nepřijel do Prahy, je jasné, protože pozice Miloše Zemana je dnes taková, že kdyby přijel Vladimír Putin, tak by to ohrozilo vznikající vládu Andreje Babiše. Protože, jak jsme říkali, Andrej Babiš má ve své straně, která je širokospektrálně rozkročená od levice k pravici, má tam spoustu lidí, kteří nemůžou přijít Putinovi na jméno. To je hnutí ANO Andreje Babiše. To je zelená, červená, bílá, černá, všechno dohromady. Takže tam nemohl. Ale kam by mohl? No, na Slovensku, například do Bratislavy, víme, že pan Kiska není žádným rusofilem, je americkým kandidátem amerických neokonů, takže tam teď v téhle chvíli jako do slovanské země by také nemohl přijet. Do Polska už vůbec ne. Tam by možná spáchali na Putina i atentát. Tam nemá otevřené dveře, no tak přijel do Rakouska. No a Sebastian Kurz je přesně prototypem politika, který jde na ruku tomu novému étosu, to znamená spolupráce východní marky, Ostmark, směrem na východ. To znamená propojení Německa, Moskvy. A nemusíme se na to dívat jenom na Rakousko a říkat, že Rakousko něco odděleného. Myšlenkově je Vídeň strašně důležitá pro Moskvu. Vídeň je centrem globalistů. Všimněte si, jak obrovský počet
mezinárodních globalistických smluv bylo podepsáno ve Vídni. Různé vídeňské protokoly, vídeňské dekrety, vídeňský manifest, vídeňský program, ve všech palestinské otázka a tak dále, ekonomické dohody, právní dohody, všechno ve Vídni podepisováno. No, protože globalisté si vybrali v těchto ohledech do značné míry právě Vídeň, protože Vídeň je centrem mnoha, řekněme, těch zednářských loží a tak dále, velký vliv židozednářství, hlavně ve Vídni, v Pátru. Takže tohle to oni využívají, no a Vladimír Putin zkrátka, když někam jede do Evropy, no tak přijede do místa, kde má takzvaně své lidi. A abych odpověděl na tu otázku, tak co Sebastian Kurz sleduje? No tak Sebastian Kurz především je novým prototypem globalisty. To je globalista. Aby si někdo, prosím vás, nevysvětloval kroky Sebastiana Kurze jako kroky nějakého národovce. Sebastian Kurz je globalista typu Emmanuela Macrona. Jenže, to je důležité. On rozumí tomu, co se stane, když nebude zabráněno migraci v Rakousku. Zvítězí právě svobodní. To znamená moc, veškerou kontrolu nad politickými procesy převezmou svobodní. A to nechtějí lidovci dopustit. Takže lidovci dosadili do svého čela Sebastiana Kurze, který obětuje jeden ze svatých grálů globalizace migraci, aby zachránil mocenské domínium lidové strany. To je kalkul. Je to kalkulace. To znamená do značné míry, pozor, já bych varoval před tím, aby Sebastian Kurz byl vykreslován jako nějaký obr, nějaký vlastenec, který půjde do nějaké izolace vůbec. Protože víte, oni jasně vidí, že pokud by nenasadili takového kandidáta, tak by zvítězili svobodní. Je to naprosto jasné. Proto lidovci museli nasadit mladou tvář a tohle to samé oni udělali globalisté ve Francii, když po zkostnatělé vládě Nicolase Sarkozyho a všech těch dalších politiků, které tam měli, tak nasadili freshmana, člověka, který je mladý, vizuálně přitažlivý, který je někde, já nevím, jak by vypadl někde z nějakého žurnálu. No a posadí ho do čela nějakého hnutí, tam ho dají, on vyhraje volby a za jakým účelem, že bude prosazovat pro národní teze? No to snad ne. Jenom kvůli tomu, aby nedovolil vítězství Marine Le Pen. To znamená zabránit skutečné pro národní platformě v převzetí moci. To samé jako Sebastian Kurz v Rakousku. Stejný proces. Úplně stejný. Proto varuji, nevykreslujte si kandidáty globalistů, jako je Sebastian Kurz, jako je Emmanuel Macron, jenom kvůli tomu, že kritizují migranty a že je budou vyhošťovat, jakože budou. Proč ne, že by chtěli, dámy a pánové, oni musí. Jinak převezmou kormidla pro národní strany, ale tentokrát už opravdu ty poctivé pro národní strany. Jako jsou svobodní, jako je hnutí Marine Le Pen ve Francii a jako je třeba i SPD v České republice. No a ten hromosvod odporu proti migraci, no kdo ho přebírá v České republice? No, Andrej Babiš. Si všimněte, jak pořád říká o tom, že nebude přijímat migranty a tak dále a tak dále a my jsme proti migraci a tady to. Ano, akorát, že tedy Andrej Babiš při vší úctě nemá charisma Sebastiana Kurze, není to člověk, o kterém bychom řekli, že vypadl z žurnálu, nebo nevypadá jako Emmanuel Macron, ale to nevadí. Má jiné přednosti, je to podnikatel, nebo který je vykreslován jako úspěšný podnikatel, no a zkrátka přitahuje lidi toho charakteru, jaké přitahuje. Zkrátka, to je hlas lidu, hlas boží a my se nad tím jenom můžeme pozastavovat, říkat, jak je to možné. No možné je všechno, protože Česko snese všecko, jak já někdy s velkou neoblibou říkám, ale zkrátka takové procesy jsou nastavené v České republice. No tak když Česká republika byla schopná cinkat klíče a skandovat pro Václava Havla v roce 89,
Když si republika nechala vytunelovat banky v 90. letech, kampličky, harvardské fondy, IPB, krach Poldi Kladno, vytunelování, no, když všechny tyhle ty procesy, obrovské čachry machry s aerovodochody, s Kopřivnickou Tatrou, a všichni na to koukali, říkali, no a američtí partneři zprivatizovali a teď budeme prodávat letadla Albatros L39 tady to a budeme mít zakázky, no a jak to dopadlo? Přivedli podnik Aero ke krachu. No, za rok, no za celé dva roky, za nějakých přibližně. Byl toho Jiří Šedivý, mimochodem, jak dělal poradce. Ano, ano, nějakých 17 měsíců přivedli. Ano, přesně tak, vytunelovaný a prostě vykradený. A tohleto, to samé Tatra. Naštěstí se jí podařilo zachránit. Takže, ale chápete, ale kdo volil pořád jako do zblbnutí v 90. letech a budet a ODSka a budeme volit ODA a pan Želeněc a pan Diba a další a budeme je transformovat a budeme privatizovat. A kdo volil až do zblbnutí, ale proboha, kdyby jenom v 90. letech. To byly procesy, které probíhaly v České republice až do roku 2007, proboha. Až v roce 2007 odbočili jsme, ale až v roce 2007 se český volič s tvrdým I konečně probral a pochopil, že je třeba volit někoho jiného než ODS. No, ne, protože volil to Polánka, že o 27. Přesně tak. Takže oni řekli, musíme se změnit a musíme se odprostit od systému klauzovství a zvolili tam to Polánka. Není, že to Polánek už měl pouze udržovací vládu, to už byl pád do zapomnění, do ztracena. To byla vláda de facto jedné celé tragédie, ale ještě než padli, tak stihli udělat ještě jeden majsterštyk, ne? A stihli takzvaně naklonit některé peníze, udělat velkou kauzu se solárními elektrárnami. No, aspoň to stihli. Ano, tak si, ne? Takhle. No, až takzvanou závěrečnou rozlučku ODSky. No, a co? A lidé a potom říkají, a oni tunelovali, a oni rozkrádali, a oni. Ne oni. Vy, voliči. Vy jste volili ty ODSky. A vy volíte všechny ty hnutí, ano. Ty stany, ty topky. Vy, ne oni, vy. A pokud tohleto si lidé neuvědomí, no tak jsou odsouzeni opakovat si svoji minulost, opakovat si problémy a tragédie, které probíhaly v 90. letech. No, zopakují si je. A budou zase hledat nějakého viníka, zase, že někdo zase za to může a jak je to možné a tohleto. A přitom je to naprosto úplně stupidní, je to úplně bizarní, ale chápete, pokud lidé volí, jakým způsobem volí... Ano, osvícená diktatura by byla nejlepším společenským zřízením, jenže to je neprůchozí, ale všechno ostatní vede zkrátka k tomu, že u moci se udrží vždycky jenom oligarchové nebo ti, kteří nejsou těmi, kteří by hájili zájmy lidu a zájmy národa, protože to nefungovalo ani za komunistů a zkrátka i tam si partajníci dělali svoje kšeftíky a sami sobě a my lidem, a udělalo se hodně, ale udělalo se i hodně špatného. Obrovský. Jasně, už a nezvládnutýho, ale musíme už se posunout na další téma. Samozřejmě. No, takhle, my jsme ještě řekli dost zajímavý, neodpověděli jsme na dost zajímavý téma. Jedna, která tady posluchač tomu píše, že je zajímavý, že Rakousko je trochu jiné pozici, protože tam ten Putin přijel, protože není v NATO, že jo? A čili má úplně jinou pozici navíc, v EU, při vyjednávání v EU a podobně, takže to je docela taky zajímavý. No, samozřejmě, ale nemůže přece Rakousko vzniklo jenom díky tomu, že se Stalinem se zavázalo, že nebude nikdy členem žádného vojenského uskupení, znamená, oni mají ne dobrovolně nastavenou neutralitu. Rakousko má vynucenou neutralitu.
Oni nemohou, ani kdyby chtěli, mají dokonce smlouva, kterou podepsal Koněv se zastoupením tehdejší prozatímní rakouské vlády, tak to byla vojenská dohoda, kde bylo ustanoveno, že v případě, že by v Rakousku bylo rozhodnuto politicky, nebo došlo k referendu o připojení k vojenské alianci jakéhokoliv charakteru, sovětská vojska mají oprávnění vtrhnout a obnovit okupaci Rakouska. A ty už neexistují sovětská vojska, ale už jsou to ruská, no, samozřejmě, takže ale už to není pravda. Ne, to je pravda, protože Rusko je nástupníkem Sovětského svazu v mezinárodních smlouvách. To stále platí. Takže samozřejmě, že by k tomu asi nedošlo. To je jako s těmi Australany, že to podepsalo Československo a pak to je v Česku. Ano, přesně tak, přesně tak, protože Rusko je nástupníkem sovětských smlouv, Ruská federace ve všech rozsazích mimochodem. Až na několik výjimek, které se týkají různých agrárních dohod a na území, kde už Sovětský svaz nemá. Neříkalo se po revoluci zrovna tak, že už Česko nebo Československo nikdy nevstoupí do žádného paktu, když vystupovali z Varšavské smlouvy. Neříkalo se to, nebylo to dokonce slíbeno? Jak to trvalo dlouho? Ale ne, to nemá s tím společného, protože něco jiného je vstoupit, něco jiného je vystoupit, protože jasně. Tlak na vstup byl vytvořený od jinot, než by bylo například přistoupení do nějakého vojenského systému, který by znamenal, že ve značně silně pacifistickém Rakousku, že by najednou někdo chtěl budovat armády a stavět různé raketové základny a tak dále, protože Německo, říct Rakousko, už je stejně tak zgleichšaltované jako tady Německo, úplně stejně, no a ohledech ještě daleko více, protože denacifikace probíhala v Rakousku mnohem intenzivněji mimochodem než tady v Německu, koncem 40. 50. let. Takže musíme se posunout ale na další dotaz. Jinak omlouvám se, ale jinak opravdu poslední věc, protože nechcem, aby posluchači čekali, ale náš vstup do NATO, jenom taková historická drobná exkurze, náš vstup do NATO začal, nebo byl 13. března 99, ano, 13. březen 99 a po pouhých 10 dnech 23. března začalo ono humanitární bombardování ano, to na to, letadla na to mohla letat i přes naše území, takže asi to bylo uspíšeno za nějakými vyššími cíly, samozřejmě logicky. Pro pořádek byl u toho Miloš Zeman, ano, jako tenkrát, jako ten předseda vlády, myslím, je to tak. To taky zajímavé. 99, ano, byl. Byl to Miloš Zeman. Ano, přesně tak. Ještě byla ani opozice. Ano. To bylo 7-8. Tak to jen tak, byl u toho prostě tenkrát, ano, povolil to. To nic, to jen tak pro upřesnění, aby si neřekli, že jenom chválíme Zemana, tak opravdu u toho byl tenkrát. Ale co mě ještě zajímalo na té otázce, to byla velmi, velmi dobrá otázka, která tady padla předtím v tom telefonu, jak to bylo s tím vystoupením Putina na té, co to bylo, jak tam vystoupil před lidma a asi 6 hodin nebo kolik minimálně odpovídal na otázky. Já jsem to neviděl, bohužel Česká televize to nějak moc nedávala, nikde jinde jsem to taky moc neviděl, ale Česká televize samozřejmě okamžitě přispěla se svými komentátory, který okamžitě to zkritizovali a řekli, že samozřejmě, že ty, kteří tam diskutují, takže ty byly podřízený už asi 2 dny před tím, že byly sváženi do nějakých speciálních školicích center, kde jim bylo prostě spán do hlavy, jak mají diskutovat, jaký otázky tam mají dávat a všechno, a že to bylo tvrdě všechno pod kontrolou. Co si o tom myslíš, VK? Já si myslím, že to tak asi zrovna nebylo, protože ten Putin, když tam odpovídal možná 6 hodin nebo jak dlouho v kuse, že asi by jim to neprošlo, že asi by to nebylo tak, jak říkají, protože já nevím. Co si myslíš? Protože to byla velmi zajímavá debata. Protože lidi budou čekat na to. Pavle, jenom krátce. Pavle, Česká televize, co informuje o Rusku, jsou jedna jediná obrovská, velká, nekonečná záplava dezinformací a tím opravdu nebudeme zaplitvávat prostor, aby jsme komentovali některé výkřiky z České televize. Ten 6-hodinový telemost s občany Ruské federace se týkal vnitropolitické
geopolitických i mezinárodních otázek, co trápí lidi, Rusy z nejrůznějších oblastí, a Vladimír Putin nám zodpovídal věci naprosto konkrétně. Lidi se zajímali a zajímali je třeba i otázka na bezpečnosti, třetí světové války, rizika vypuknutí a tak dále. Máme video na Aeronetu. Takže tohle to všechno, ale co říkala Česká televize, to opravdu nemá smysl, protože Česká televize přece neřekne nic dobrého o Rusku, pro Boha, nic, nikde nic, nějaký ničí žádný, to by bylo naprosto šílené, to by se muselo oslavit, otevřít se šampaňské, pozvat příbuzné na oslavu toho, že Česká televize konečně řekla něco dobrého o Rusku, no to se nestane, pokud se něco nestane, já říkám, ale... Telefon tu není, jo, proto já bych se ozval, telefon jo, zatím takhle, nikdo nevolá právě, já se taky docela divím, takže volejte případně. Já jenom jsem chtěl říct tomu k té České televizi, že tam vystupoval samozřejmě zase nějaký politik nebo nějaký politolog z nějakého samozřejmě institutu. Oni mluví podle mě tak, jak si představují, že by to bylo, kdyby to bylo nějaký takový vystoupení nějakého českého nebo já nevím německého nebo francouzského prezidenta, tak by to asi tak probíhalo tímto způsobem, jo? Že by to bylo předem všechno připravené a tak dál. A oni o tom mluví tímto způsobem a hází to na ně. Čili mluví o sobě, ale hází to na Rusko. Mně to tak připadá prostě, že to tak úplně je. Tak a máme tu telefon. Takže hezký večer, jste ve vysílání rovnou, povídejte. Dobrý večer, tady opět Marťan z Valašského Meziříčí. Chtěl bych poděkovat panu Vendelinu Kubrhovi za odpovědi a chtěl bych mu připomenout, aby nezapomněl napsat ten článek o těch krevních skupinách a RH faktorech, jo? Díky na to. Ano. Děkuji za připomenutí, no. Jak budu mít čas, tak se na to podívám, ano, slibu. Ano, máme tu hned druhý telefon, takže rovnou do vysílání. Hezký večer. Dobrý večer. Tady Svobodová, já jsem z Kyjova, z Jižní Moravy. Já vás všechny zdravím. Pane Chvátale, já jsem vám chtěla říct. To není pan Chvátal. Je, pane Hlávka, já se velice omlouvám. Já jsem tak totiž... No na mě, tak to bylo na mě dokonce. No, že vybíráte hezkou hudbu. Ale já jsem se chtěla zeptat. Mě to strašně zajímá, kdo stojí za panem Soukupem z Barandova. Protože takový... To by mě zajímalo, to je jedna věc. A druhá věc je, já se snažím, mám 4 děti, 4 vnoučata, a razím se, poslouchám vás a snažím se to řídit, jako mám doma matriarchát, takže řídit to z toho prostě rodina priorita číslo 1, potom sousedi, potom přátelé, potom tady, co máme v tom našem malom městě, jo. Ano. Ale já, když vás poslouchám, tak já mám z toho prostě takový neutěšený pocit, že my jsme tak opravdu v područí těch loutkovodičů a že to nedokážeme změnit, víte. A já potom mám z toho stresy, deprese. A tak by mě zajímalo, kde čerpáte sílu, abyste optimisticky žili dál a pokračovali ve své práci. Já se snažím, petice jsem nechávala podepsat, oslovuju lidi, říkám jim, co u vás slyším, čtu různé články, ale ty lidi prostě, většina těch lidí prostě vám nakonec řekne, ale Babiš je to nejlepší. Ano, já to znám přesně, to je ono. Nezájem lidí anebo preference určitých skupin, které je, se absolutně budou tím, co říkám. Ano, a pojedou tady toto. Kde bereme tu sílu, aspoň já teda, právě ji beru tam, že ji šetřím na tom, abych chodil někam a nějaký petice a doví co všechno, protože víme, že to je k ničemu. Ano, a tu sílu vlastně, já ji čerpám, já jsem zjistil, že to je z jakéhosi poznání. Když člověk pozná celou tu situaci a zjistí, jak to ve skutečnosti je, tak to hrozně nabíjí. Jo, a nesmíte to vyčerpávat tam, kde to vlastně nefunguje. Jo, tak asi tak. Mě to navíc baví. Ano, ale nabije vás to optimismem, že třeba máme šanci to nějak změnit.
Tak teďko to zase necháme. To zase necháme ostatní. Dobře, dobře, ano, ano, fajn. Tak jo, mějte se moc krásně. Nashledanou, díky. Mějte se moc krásně, nashledanou. Nashledanou. Tak já nevím, jestli se k tomu chce vyjádřit, VK, máme tu ještě no tak nejdřív na tu první otázku, kdo stojí za panem Soukupem. Pokud víme, tak za Barandovem stojí čínský kapitál napojený na CFC. To je známá věc a jsou dokonce i některé jakoby indicie, že opravdu se ukazuje, že za vznikem TV Barandov nebo za jím rozjezdem stojí čínský kapitál, ale musíme říct přesněji, že TV Barandov je globalistický projekt, který nabourává systém úchopu moci amerických neokonů v České republice. To je naprosto zjevné. To, co si dovoluje, já říkám dobře, že si to dovoluje Jaromír Soukup ve svých pořadech, kde útočí na Zdeňka Bakalu, na Českou televizi, na procesy. To všechno jsou věci, které by nikdy nikomu neprošly na úrovni státního média nebo celostátního média, které vysílá v celé republice a jemu to prochází, no protože za ním stojí globalisté, respektive globalistický kapitál. Takže... Zase, chápete, proto on může si dovolit to, co říká. To si nemyslete, že jinak by, že kdyby tohleto dělala nějaká jiná televize, už by byly výpovědi, vyhazovy, odebrání licence a tak dále, tak dále. Oni na něho nemůžou, protože za ním stojí vyšší systémy řízení. A boj proti americkým neokonům, a víme přesně, v České republice vedou dvě strany, jednak jsou to globalisté a jednak alternativa. Hmm. A proto alternativa souzní z názory pana Soukupa, protože oba dva, my dva, jako my alternativa a on jako zástupce globalistů, máme stejného nepřítele. Znamená Českou televizi, která je pod kontrolou amerických elit, pro amerických politiků, TOP 09 pro americké nastavená, to znamená společný nepřítel, proti migraci, společný nepřítel. To jsou všechno procesy, kdy máme vlastně společné s globalisty nějaké společné procesní kroky, to znamená globalisté, když chtějí, aby se jim v podstatě nerozložilo systémové řízení, tak dosadí do jednotlivých zemí, kde migrace by mohla rozpustit a rozmělnit systémy uchopení moci, nasadí své kandidáty globalisty, Sebastiana Kurze, Emmanuela Macrona, to znamená opět globalističtí hráči. Takže já jenom bych to tímto jakoby uzavřel, že i tím, čím je třeba Sebastian Kurz, tak určitou formu dneska jeho modelu drží Andrej Babiš a lidé, protože je to objektivní proces, tak jdou za globalistickým hnutím a jednoznačně hnutí ANO je globalistické a výsledek voleb to pouze potvrdil. Já bych se ještě obával, že právě pan Soukup je instalován, buď sám sebe instaloval, protože je majitelem Pressa Media, že jo, to znamená Barandova, do té pozice, kdy si vykresluje pozitivní mediální obraz ve směru k vlastní osobě pro určitou pozdější kandidaturu kamsi do nějaké vysoké politické funkce. Já se toho nemůžu zbavit, toho pocitu. Že v podstatě lidé ho budou znát a tím pádem budou vědět, co on je zač, jaké názory on reprezentuje, což je úplně nejlepší politická vizitka pro vstup do jakékoliv politické vyšší funkce. Ať už se jedná o prezidenta za 5 let, jo, nebo cokoliv. Ale to nevylučuje, Vítku, to nevylučuje to, co říká VK, to je prostě to spolu souvisí. To by byl pouze proces, který by se kopíroval třeba z Rakouska, který by se kopíroval třeba z Francie. To znamená, někdo, Emmanuel Macron se udělal, v uvozovkách udělal v domu Rothschild, to znamená v bance Rothschild, udělal se a stal se prezidentem. Sebastian Kurz, finančník, mladičký, vstoupil, potom byl ministr a hned a bum a hned premiér. Takže tohle by se pouze jakoby okopírovalo do České republiky v tom, že třeba majitel televize, který se mediálně profiluje jako silně protisystémově americký, znamená protiamerický a protineokonsky nastavený kandidát, který jde proti těm prvkům mocenského řízení v České republice, které jsou pod kontrolou amerických neokonů. To znamená, to je ta Česká televize, to jsou všechny ty procesy, které Jaromír Soukup ve svých pořadech kritizuje, různí ti Bakalové napojení, zase ty systémy amerického řízení, všechny ty banky a tak dále, takže jde to proti němu. Ale já bych to nevylučoval, ale nelze z toho vyvozovat nějaké závěry. Teď v této chvíli to si musíme počkat. Další telefon máme už delší dobu, volá paní Lenka. Já jí předávám slovo, hezký večer.
Hezký večer, všechny zdravím. Já jsem se chtěla pana VK zeptat, jak on říkal ten model v Rakousku, že raději upustí od migrace, aby se nedostali k moci pro národní strany. Tak jako proč by tohle to nemohlo fungovat i u nás, když přece, jestli bude přijatý Dublin 4, tak se může plno lidí naštvat a může potom i třeba teďko na podzim mít strašně procent SPD. Oni se tady toho jako nebojí, nemohli by nás tohle to zachránit taky od migrace? Já vám rozumím, já vám... Počkej, Vejka, nech paní Linku domluvit, ona to položí a my potom budeme pokračovat. Ano. Tak, ne, já už jsem, ono je to krátké, já už jsem skončila v podstatě, jestli by nás tohle to nemohlo taky od té migrace uchránit. Dobrá, děkuji a já jdu poslouchat. No. Já totiž umím číst myšlenky dopředu zhruba 12 sekund. Jasně. takže vím, kam mám někdy 15. Mně to tak kolikrát připadá, že já taky. Ne, to lepší, protože i pro posluchače, kteří ty myšlenky položit, ten můj neuronový strojový mozek. Tohleto. Co chci říct? Nevěřím, bohužel nemám tohleto představu, že se něco někdo vzbouří. Chci říct paní Lence, kdyby to byla pravda, volby na podzem by dopadly jinak. Kdyby globalisté věděli, že migrace rozloží systém pro globalistického řízení v nějaké zemi, tak do funkce dosadí takového člověka, jako je pan Kurz nebo jako je pan Macron. Ve Francii hrozila občanská válka kvůli migrantům. Marine Le Pen válcovala všechny průzkumy, že vyhraje volby. Co udělali globalisté? Věděli, že socialisté, socialistická fronta, teda socialistická strana francouzská, že další straně liberální strana, že nedokážou vyhrát volby, nedokážou Marine Le Pen porazit. A tak nasadili globalistického koně, manekýna z domu Rothschild, Emmanuela Macrona, který převalcoval volby a udržel systém procesu řízení ve Francii, aniž by došlo k občanské válce. Tohleto oni nastartovali. To znamená, oni deportují, ano, máme telefon, a to musím dopovědět. Oni nastartují takové procesy, aby ty nejkřiklavější případy migrace byly exemplárně deportovány. To oni udělají, ale tím se uklidní veřejnost a všechno zůstane ve starých kolejích. Migrace zůstane, migranti zůstanou, ale všechno bude legální. A tohleto všechno je nastartováno v České republice. A proč to může probíhat? Protože oni vědí, že na rozdíl od Rakouska, pokud by nebyly procesy migrace v Rakousku zastavené, tak Rakousko tam dojde k pádu lidové vlády a dostanou se na k moci svobodní. Oni to vědí, proto museli nasadit Kurze jako záchranný mechanismus globalistických systémů řízení. Ale v České republice funguje něco, čemu já říkám totální systémová apatie. TSA. Zkrátka si to můžete někam napsat. Totální systémová apatie. Ve chvíli, kdy je národ v ohrožení, volí si člověka, který je globalista a který přivede více globalizace a migrace do České republiky. Akorát, že to nebude migrace onálepkovaná jako nelegální, ale jako legální, zlegalizovaná na základě Marrakešské deklarace, kterou podepsal, nepodepsal Babišův ministr. To je hotové. A jestliže Babiš, a jestliže jeho ministrině a ministr, jestliže tvrdí, že Marrakešská smlouva, i přesto, že je v ní napsáno něco úplně jiného, jestliže tvrdí, že Marrakešská dohoda je na zabránění migrace a přitom je to manuál na podporu migrace, tak zkrátka jenom prosazuje to, že bude prosazovat migraci. Když dokáže lhát přímo do očí 10 milionům občanů, že Marrakešská deklarace prý je na zastavení migrace, když to není pravda, je to nehorázná lež a každý, kdo umí anglicky, si to může přečíst a dokonce i kdo neumí anglicky, si může přečíst český překlad. Tak to znamená, že národ si zvolil muslimizaci vlastního životního prostoru. A paní Lenko, a to jsou čeští občané, kteří zvolili s 20% náskokem islamizaci České republiky v podání hnutí ANO za příštích 20 let. A nic s tím neuděláte, vůbec nic, můžete se postavit na hlavu
a neuděláte s tím nic, protože hlas lidu je hlas boží. Zdegenerované procesy nikdy nemůžete považovat za produkty, které budou plodit jakékoliv plodné ovoce, plody. Protože zdegenerované procesy opět vytvoří jenom další degenerované produkty. A co bude tím degenerovaným produktem současné společnosti? Jenom taková řečnická otázka, já to hned ukončím, protože máme ano, telefon. Máme telefon, dlouho čeká. Bude to nová generace zdegenerované mládeže, která bude plně islamizovaná, která bude pro multikulty genderově vyvážená, LGBT nastavená. A tací noví voliči, ti už nebudou volit nikdy pro národní teze. A jediná cesta, jak tomu zabránit, je ochrana rodinného kruhu. No a to bychom se dostali do jiného tématu, protože rodinný kruh by znamenalo, že by lidé museli dávat přednost jiným hodnotám, jiným prvkům, než pouze jsou systémy kariér, hodnotových žebříčků a tak dále a tak dále. To bylo na jinou diskuzi, na to fakt nemáme. Takže já pouze paní Lance chci říct, že nezdílím její názor, že když bude někdo z české vlády prosazovat migraci, že dojde k nějakému zbouření národa. Ne, já vám řeknu přesně, k čemu dojde. Dojde k demonstraci v Praze na Václavském náměstí v počtu 2500 lidí, voliči národní demokracie nebo voliči SPD, nebo to udělají společně. No. A to bude všechno. A tím to hasne. No, jasně. A já nechci malovat nic na zeď, ale takhle je prostě realita. Kdybych neznal českou mentalitu, kdybych sám nebyl Čech, tak bych si to maloval jinak. Ale dobře. Zkrátka, my můžeme pouze varovat před těmito procesy a burcovat národ. My nic jiného dělat nemůžeme. A to, že jsme vyburcovali lidi jenom k tomu, že zvolili 18% do parlamentu, strany, které hájí v součtu národní zájmy SPD a KSČM, to je málo. Rádi bychom, aby to bylo víc, aspoň dvakrát tolik, nebo třikrát tolik. Ale bohužel děláme jenom to, co děláme, a proto se nás snaží umlčet v různých e-mailech a v jejich zahazování a umlčet nás na Twitterech a tak dále, a tak dále. Ale my budeme bojovat dál, budeme hledat jiné cesty, zprovozníme jiné platformy. Pokud Twitter zablokují, zkusíme něco jiného, ale chápete, to je nekončící boj. Nekončící. Takže já tohle to musím uzavřít. Ano, přesně tak. Je to další telefon. Já bych tomu ještě něco řekl, co mi tady píše paní Monika, protože to je docela zajímavý. Ta píše, a hned vám dám jaksi slovo, co jste na telefonu, ale ještě chviličku, já to opravdu řeknu, protože to tady má docela zajímavý postřeh, že tady strašíme přílivem arabských uprchlíků, strašíme prostě destrukcí rodiny, klasické, české, ale přitom vidíme příliv Rusů, Ukrajinců, Vietnamců, Číňanů, který mají dvě a více dětí, na rozdíl od českých rodin, který si radši pořídí psa. Tak pak se nemůžeme divit, že není o naší republiku zájem a že vlastně Češi už se rozmnožovat nechtějí a že vlastně nechtějí ani tu klasickou českou rodinu. Tu rodinu nahrazují právě ty... Jsou ty generativní procesy, jo. No. Tak asi tak. Protože... Já jenom chci říct, že to jsou degenerativní procesy národa ve smyslu toho, že hodnotový žebříček po roce 89 se v české rodině, klasické rodině, úplně diametrálně změnil. Na hlavním místě je kariéra, potom je to zahraniční dovolená každé léto, každý rok, potom je to hypotéka, no a potom tam někde je pořízení psa. A když tohleto všechno mají, no tak si řeknou ve svých 30, 35 letech, mimochodem, v České republice zvedá se u prvorodiček věk. No to určitě. Obrovský a alarmujícím způsobem. Na 29 let. Mm-hmm, dámy a pán. 29. Bylo 20, 18. 18, no. 19 let bylo ještě tak. V roce 80. To znamená, že ona slečná, nebo už paní, může mít jenom jedno dítě. A protože ona si řekne, já nechci hned mít dvě za sebou, takže jí je 29, ona má první dítě a když je jí 34, ona si řekne, no už se mi nechce, už nebudeme mít. Už to ani nejde. To je degenerace, to je proces, že společnost, já to jenom dokončím, společnost přesouvá hodnotový žebříček z rodiny úplně někam jinam. Toto jsou důsledky.
Ano, tak. Já už konečně vezmu posluchače, který už tu čeká hodně dlouho na telefonu, takže teď jste ve vysílání, mluvte. Tak Mirek z Brna, já mám jenom jednu otázku, s kterou se trápím už 3 roky. Mm-hmm. A sice připravuje se 3. světová válka a přitom miliony imigrantů jdou do Evropy. To znamená, že všechny ty miliony imigrantů jdou na smrt. Děkuji, pokládám telefon. Mm-hmm. Díky, naschledanou. No, děkuju, děkuju. Tohle je zase komplikovaný. Cílem migrantů nebo migrace nebo arabských migrantů je především schudnutí západního prostoru, podvázání ekonomiky a nastartování procesu globálního chudnutí. Nicméně není vyloučeno, že ne tito migranti, ale budoucí generace a budoucí jednotlivé generace, které vzniknou ze zmísení těchto muslimských a evropských národů, které vzejdou, znamená takzvaní ti mulati nebo ti míšenci, kteří z toho vzejdou, tak budou mít charakterové rysy jak těch Evropanů, tak i těch muslimů. A tam bych potom měl opravdu velké obavy, že se změní myšlení v společnosti. Jako dneska třeba je nastavené myšlení tak, že já nevím, koupím vozík jídla v pátek, tohleto, podívám se na fotbal, nějaké ty hodnotové žebříčky, nějaký ten PES, nějaká ta dovolená. A po 20 letech se to změní. Změní se to v systému, že třeba nejdřív na prvním místě bude třeba, já nevím, bohoslužba v mešitě. Nebo to budou třeba některé věci, prvky víry. Nebo společenských akcí, které budou mít náboženský charakter. A tam už bude velmi slabý krůček k tomu, aby někdo byl zmanipulován třeba do vojenského tažení proti někomu za hranicemi. Třeba i proti Rusku. To znamená smíšené armády různých válečníků nastavených do systému 3. světové války. Všechno je možné. Tohle to opravdu jsou velmi nebezpečné procesy, protože všude tam, kde se nasazuje nebo nasunuje jiná kultura, tak tam všude hrozí opravdu bourání starých říší. Protože pozor, vždycky si pamatujte, když chcete vybudovat něco nového, musíte nejprve zbourat to staré. Zejména tam, kde už něco stojí. Protože nestavíte v Evropě na zelené louce. Pokud chcete vybudovat novou civilizaci v Evropě, která je osídlená tisíciletou kulturou, tak nemůžete stavět na starých základech. Musíte nejprve, obrazně řečeno, zbourat to staré. To je to, čeho se opravdu nejvíce obáváme. Tak máme další telefon. Hezký večer. Dobrý večer všem. Jasně, tady Michal. Já když to poslouchám, tak bych chtěl, já jsem ten bílej muž z té nižší střední třídy v tom předomovém věku a tak trochu s váma souhlasím a nesouhlasím, když řeknu, nebuďte naštvaný, mám vás všechny rád, jo, a hodně jste mi posunuli. První věc je, že politici lžou, není odpovědnost, jo. Ta politická odpovědnost prakticky není nic, protože je nasadí do nějaký státní firmy za to, co provedou. A lidi vlastně neví, koho volí, volí barvy, prostě barvy těch stran. Kdyby lidi fungovali v tom politickém systému, jak má být, že mají být členové těch stran, tak by viděli, co tam je za zvířata. První věc, korupce důchodců. Babiš si nakoupil důchodce tím, že jim bude přidávat 100 koruny, 500 koruny a ty důchodci v podstatě jako zradili komunisty v klíčové revoluci, tak zraděj i svou mladou generaci, chtějí vysát ten systém a jo, jsou důchodci, co mají 4-1 a jsou lidi, kteří nemají kde bydlet, prostě nemají pro to rodinu. Jo. Pak je to ekonomická genocida, jo, práce od nevidím do nevidím. Jako mít děti, Husákovy děti byly díky tomu, že byl příjem a byly byty. Chlap šel do fabriky a za to dostal byt, proto mohl mít děti a ta manželka mohla ty děti vychovávat. Poslední 2 body. Koho chcete volit, když v podstatě to nelze, když chcete vyměnit tu stávající garnituru, jestliže lidi chtěli vyměnit socany a ODSku, tak neměli jinou volbu, než největší teorie racionální volby, největší šanci na úspěch měl Babiš s minimální stranou. To, že udělá podvod, že nepůjde s komunistama SPD, že se dovíjí se socanama, díky tomu jsme pochopili a poznali, kdo to je. Jo? A poslední věc, asi jsem idiot, jo? Ale idiot je ten, kdo ví. Ale když nám lžou média,
v podstatě proti návěru ekonomicko-politickou genocidu, lžou nám, my nemáme dovolání, jestliže i ten státní aparát, jestliže tady je, jestliže jsme odposlouchávaný určitýma silama, který manipulují potom s trestníma řízeníma, podobně vyhrávají, nevyhrávají výběrový řízení a tak dále. Idiot můžu být, když mám dostatek informací a moc. Já si myslím, že nemáme žádnou moc. Na to vy narážíte. A druhá věc je proti nám vedená, řekl to ten, jak to říká Rudolovský, že ten jeden Polák do té charty OSN vlastně řekl, že uvedení národa do ekonomické nouze je v podstatě forma genocidy. To, co zkoušeli Němci, jako bylo to v lágerech, že vlastně v německém lágeru člověk vydržel 3 měsíce a dneska nám ukazují disidenty, co se dožili v Gulagu a dneska jim je 90 let. Jo. Takže tuto se neporovnává. To je to lhaní. A co s tím dělat? Já můžu doporučit, jestli znáte od toho Hampla prolomení hradeb. Asi si taky myslím, že už s tím nic neuděláme. Prostě, že se musíme připravit na to, co přijde. A řekněte mi na to váš názor, protože člověk může být zoufalý a přesně, když poslouchám vás a čtu vaše média alternativní, tak aspoň se psychicky připravu na to, co jde, ale nemůžu s tím nic dělat. Když nemáte kde bydlet, prostě nevyděláte si, nemáte na ženskou, když přijde migrant, dají mu byt, 21 tisíc kapesný, tak ty ženský za nima půjdou sami, teď je to vymyšlený dokonale. A Babiš a podobní lidi, Brabiš, když jsme v tom GDPR, budu říkat Brabiš, abych reagoval na GDPR, nebo jak se to jmenuje, Brabiš, lidem prostě důchodcům řekne do televize, co chce a oni mu věří prostě. Nelze s tím nic, já se obávám jedině mentálně, jak říkáte někteří z vás, jakože to není vina těch mladých lidí. Jo. Já jsem Kachna na ráně, jsem Slovan, prostředního věku, z nižší tý pracující třídy, volič Trumpa třeba. Ale já nevím, co mi na to říct. Možná to bylo takový zmatený, asi nechápete, co jsem chtěl říct, možná, že jo, ale nevím, jako co na to říct. Já bych chtěl, ale nedá se nic dělat. Jo? Tak děkuju za odpověď. Děkuju za odpověď, ať se daří. Dobře, díky. Taky. No, děkujeme. No, tohle to je, tvoje vylití si srdce ve vysílání. Já za to děkuju, protože mnoho z těch pocitů mám já sám, ale asi určitě je tam ten zásadní aspekt v tom, že když v tom budete sám, tak to neunesete. Když se do toho ponoříte a zjistíte, v jaké jste situaci, nebo v společnosti, nebo jaké procesy se na vás řítí, tak to neunesete. To zabalíte. Někde si koupíte pro vás a skončíte to. Já se k tomu můžu vekat, jenom to by, úplně... já jenom dokončím. Nechtěl jenom nějakou suvku. Pokud tyhle ty problémy budou oslovovat více lidí, od toho je alternativa, tak se dokážeme minimálně posunout do pozice, že i ti, kteří nasazují tyto procesy, tak se začnou obávat o realizaci svých plánů. Od toho potom pramení všechny ty procesy, které se týkají blokování názorů, různé cenzury, různého nálepkování, různého podsouvání a tak dále, strach mainstreamu a tak podobně. Ale tohle to všechno je podpořeno jenom kvůli tomu, že alternativa dělá tu práci, kterou už dávno nedělá mainstream. To znamená, my pomáháme lidem se takzvaně probouzet a otvírat oči, ale nedokážeme jako alternativa dělat zázraky a zejména ne na takzvaných dlouhodobých procesech. Dlouhodobé procesy, to, co zažíváme dneska, je proces, který byl nastartovaný 1. ledna 90, kdy začala transformace Československa a tehdy ČSFR, nebo tehdy to bylo ještě ČSSR. Transformace. A teď po 30 letech, přesně po 30 letech tento rok, nebo ne, 29, tak no, můžeme říkat jako za okruhy na 30 let, tak skoro po 30 letech sklízíme plody. No a 30 let, to je jeden z dlouhodobých procesů. To znamená, vyrostla nová generace mezi tím. Nová, úplně dospěla. A je to generace, která byla vychovávána už na nových systémech řízení. To znamená včetně té první priority. A na první prioritě nyní vyrůstá nebo byla vychovávána nová generace, která se teď stává novými voliči. Novými voliči, prvovoliči. A všichni budou volit tak, jak byli vychováni. To znamená k jiným hodnotám, než byly třeba hodnoty v 80. nebo 70. letech, úplně k jiným, to znamená ne Husákovi děti, ale už takzvaní mileniálové.
To znamená, takové generační prvky budou probíhat, které povedou, nebo které vidíme okolo sebe, například ve Spojených státech. Vidíte, jak vypadá společnost, která je ovlivňována mileniály. To znamená, prosazují single styl života, single style, prosazují hipstring, to znamená vracení se k jakýmsi zpátečnickým směrům, prosazují jenom jedno dítě maximálně, prosazují hodně psů, prosazují návrat přírodě, odchod od elektroniky, odchod od vzdělanosti, příklon k bizarním tématům, příklon k popírání fyzikálních zákonů, systémy, kdy jsou preferovány různé degenerativní poruchy a dávané za vzory, různé homosexuální směry, adopce homosexuálním párům, to znamená procesy tzv. Mileniálů. A my nemůžeme na alternativě za několik let změnit tyto dlouhodobé 30-leté procesy, pro Boha. Já to mám. To je právě ten problém. To znamená, my můžeme pouze začít probouzet a naše práce, pokud já se toho dožiju, a všichni další na alternativě, co dneska dělají alternativu, se toho dožijou, tak naše plody, naše výsledky začnou přinášet ovoce někdy za 20 let od dnešní. Nejdříve, jestli to vydržíme. Já to mám takže, už dávno telefon. Takže já jenom chci říct, aby nikdo neklesl na mysli, ale právě. Je před námi dlouhodobá práce na dlouhodobých procesech. S tím se nedá zkrátka nic dělat. A to, čemu teď budeme čelit, budeme muset minimalizovat všechna rizika, která povedou s přebírání moci v jednotlivých zemích takzvanými mileniály. To znamená novou generací, která byla vychována a nastupuje do systému, řekněme, volebních místností po roce nebo po těchto 30 letech. Takže takhle. Mluvili jsme o tom i v souvislosti se Zemanem, že Zeman to vyhrál, protože ještě je dostatek starých voličů staršího věku, ale vzhledem k tomu, kolik vyrůstá nových voličů každý rok, příští volby už to může být úplně jinak. To je ta hrozba, to je to riziko. Dobře, super. Posluchačka je tu, já jenom, co jsem chtěl říct prvé, jo, VK, já jsem chtěl říct jenom to, že posluchač, který volal, tak trochu má takovou skepsis z toho, že s tím nemůže nic dělat, že je sám a já nevím, co, že se cítí sám. To je přesně ono. Takovýto pocit navozují právě ty mainstreamové média, že vlastně takový lidi, jako je alternativně smýšlející člověk, že takový prakticky neexistuje, nebo je to někde na okraji společnosti. Ale právě alternativa a především teda svobodný vysílač vznik právě kvůli tomu, aby se tyto lidi navzájem poznali a věděli, že nejsou sami a interaktivně, přímo ve vysílání, aby věděli, že nejsou sami a že je jich mnoho. Jo? Což, myslím, může mít takovej blahý vliv na tu skepsi, kterou tady posluchač jaksi vyslovil. Přesně tak. A já už dám tady, ano, přesně tak. Tamaro, si ve vysílání, prosím. Tamaro, dobrý večer, já vás moc zdravím a moc děkuju za tenhle pořad. Chtěla jsem říct teda něco jiného, na to se taky dostanu. Chtěla jsem říct tomu pánovi, že ještě jsem nebyla důchodce a moc se mi nelíbilo, jak se neustále leta říkalo, jak nás, jak důchodce, jakých je moc a jak nikdo je neuživí, další lidi a takovýhle. Prostě se myly hlavy kvůli důchodcům. Teď jsem důchodce, taky i ten pán bude důchodce. To byly ty dvě invektivy na to, na ten důchod, ale to je jedno. Chtěla jsem říct, že tady marně přemýšlím. Vejka se asi přeřek, a to je tak geniální přeřek, vy jste řekl, spojené ztráty. Spojené ztráty americké, jasně. Spojené ztráty americké, a to se mi... No, hned hodně ze začátku. A moc se mi to líbí. No, to je možný, to je nějaký to podvědomí, no. Jako ten freudovský přeřek. Freudovský, ano. Jako ten milionový chlívek, to taky bylo pěkný, že? Tak já vás moc zdravím a děkuju.
Dobrý. Tak jo, takže ještě tu máme, já si myslím, že na to asi není potřeba reagovat, ještě tu máme jeden ne, telefon. Já jenom těm důchodcům, jenom tady to. Pokud, já jsem dobře četl ten článek, to bylo na mainstreamu, tak tam dokonce někteří důchodci, jako ti, kteří to mají míň, tak to budou mít, těm bude přidáno dokonce až nějakých 970 korun, myslím, že jsem to četl dobře, skoro tisícovka, těm, co mají úplně ty nejnižší důchody. No, ale teď já píchnu do vosího hnízda. Tohle to měla nabídnout každá strana. Ne jenom Babiš. Každá. Protože ti důchodci, o kterých je řeč, žijou opravdu v katastrofálních podmínkách. To jako dneska být důchodce v České republice, to je jenom za trest, anebo jako odsudek smrti. Nic jiného. Proto se nedivte těm lidem, že oni, co jsou v důchodu, že prolízají ty letáky, kde je jaká sleva, potom se tam rvou o to máslo na té slevě. Jako, ano, někdo to může odsuzovat, že proč. No, protože ta paní třeba si tam vezme třeba 10 kostek toho másla na té akci a rve se tam o to. No, jenže ono to máslo ji potom vydrží tam potom dlouho, třeba, nevím, třeba 2-3 měsíce, nebo já nevím, jak dlouho má trvanlivost máslo, ty trvanlivý, nebo tady to s těma Ečkama mají další trvanlivost. To je jedno. Ale zkrátka má to třeba se na delší dobu, ale ty lidi se tam chovají kvůli tomu, že nemají peníze. To prostě tady nevidíte tady, jako v Německu, že by důchodci se rvali o máslo. Prostě tady mají vysoký důchody. Jo. To je všechno způsobené tím, že oni nemají. Takže se nedivte tomu, že Babiš si je koupil. Kdyby ČSSD taky slíbila něco takového, no tak oni by ji taky volili víc. A kdyby oslovili důchodce takovou štědrou nabídkou třeba, nevím, SPD nebo komunisti, tak by taky dostali víc hlasů. Takže ano, Babiš ví, kam má zatlačit. Protože... Není to tak těžké. Já jenom řeknu jednu věc. Víte, proč Babiš je strategický manažer? Protože on, když začal podnikat, tak začal podnikat v oblasti zemědělství a potravin. Protože bez ohledu na to, kam bude směřovat politika, přesně, a ekonomika, průmysl, lidi budou potřebovat vždycky jíst. Ano. A agrokultura bude vždycky potřebovat mít své zdroje. To znamená, každý rok se musí zasít. A jedno, jestli se jedná o obilí nebo řepku, olejku, to je úplně jedno. To znamená, že Babiš věděl, kam se má orientovat. Orientace. A on věděl, že když chce nahnat si voliče, no tak udělá to tak, jako z nás biznesu. To znamená, udělá akci. A dám volby, svoje vlastní volby dám na akci. Nabídnu důchodcům speciální nabídku. A oni ho šli volit. No logicky, no, protože by byli sami proti sobě, kdyby nešli. Takže já tady opravdu musím souhlasit s paní, která říkala, jako aby se někdo nestrefoval důchodců, protože rozumím tomu, že když někdo má prostě mizerný důchod, tak prostě každou stovku, kterou dostane navíc, tak zkrátka ocení a neřeší, i když ano, je to chyba, samozřejmě, ale neřeší, jestli mu tu stovku nebo těch 900, jestli mu dává Babiš, Sobotka, Hamáček, Farský, Fiala, nebo Tomio Okamura, a nebo pan Filip. To je úplně jedno. Jemu je to jedno. On zkrátka bude volit takovou stranu, která mu ten příspěvek dá. Ano, je to zkrátka forma určité korupce volební, jistě můžeme to tak označit, ale zase nemůžete zkrátka to těm lidem vyčítat. Jako, no, zkrátka jasně, taková je prostě realita. Je to ještě... Ale tady píšeš telefon, ale už máme 22.03. No právě, tak... to už tady čeká minimálně 5 minut, víš? Tak dáme ještě poslední. Tak, já jenom jsem chtěl říct ještě tady k tým důchodcům, možná, že to zase tak úplně není, protože když byla ta strana důchodců, to byl ten, jak musel potom sežrat toho Brouka, že jo, v přímém přenosu, tak ten, jak si ty důchodci ho stejně nezvolili. No, ale dobře, já beru ještě teda poslední telefon do vysílání, tak hezký večer. Můžu mluvit? Ano, rychle. Jo, rychle. Ahoj, Pavle, tady Karel. Ahoj, VK. Jsem Husákovo dítě, bývalý antikomunista. V rychlosti omluvám se za poslední ten. Nyní jsem Putinovec. Hrozně mu držím palce. Můj názor na jeho politiku je takový, že leze na nervy největší zbraň Putina je ta, že on mluví otevřeně, ryze a pravdivě.
tím irituje Západ. Chci se, ale otázka zní v rychlosti, jestli se dá. Má Vladimír Putin za sebou dostatek určitý koncentrovaný moci, aby tento mocenský tlak z toho Západu ustál? Jestli jsem se dobře vyjádřil, jde mě čistě opravdu o jeho moc, jak duševní, duchovní, mentální, ale proč i ne vojenskou, protože, co si budem povídat, my se rozumíme, jo, máte úžasné myšlenky, duševně hovoříte, prosím, už ten sticha. Díky. Ahoj, Karle. Jde se hezky. Děkuji za dotaz. To byl poslední díky. Telefonát. No. Tak, VK. No, děkuju. Kdo stojí za Vladimirem Putinem? No tak především ruský národ, který ho podporuje. To je hlavní jeho pojistka. Volby, které dopadly, nebo jeho poslední volby, dopadly naprosto jednoznačně. A rozhodně zase, řekneme Česká televize, že tam něco říkala, že nebylo dovoleno, aby kandidoval Alexej Navalny a další věci. I kdyby kandidovalo 10 Navalných, nebude to mít žádný vliv. Protože ti, kteří by chtěli volit Navalnýho, tak stejně nebudou volit Putina. Chápete? To je úplně jedno. To je prašť jako uhoď. Takže nešli k volbám. To je úplně jedno. No, ale co? Vladimír Putin, kromě toho, že se opírá tedy o vlastní národ, tak se opírá ještě třeba ekonomicky o některé jiné struktury, které my nazýváme jako Ruský židovský kongres. Jsou to lidé, kteří s ním konzultují každoročně státní rozpočet, šéf Michael Friedman, šéf největší židovské a největší zároveň ruské banky Alfa Bank, Lev Leviev, šéf Evropského židovského kongresu a velký člověk s napojením na izraelský Kneset, na Benjamina Netanyahu a de facto styky mezi Vladimirem Putinem a Benjim jsou vlastně nastavené díky Lvu Levievovi, který má ovšem velmi značné napojení nebo velmi důsledné napojení, mimochodem, i na rodinu Jareda Kushnera, zetě Donalda Trumpa. Takže to je propojení, obrovské propojení. Zkrátka bez židovského kongresu se v Moskvě nepohnou ani hodiny na vodárenské věži v Kremlu. Ani tam. A musíme si vždycky dávat pozor na to, že každý ruský vůdce se opírá o židovskou moc. Někteří o tu, řekněme, moc, která je definována domem Jehuda, a někteří zase o tu, která je definována domem Sion. Ale Rusko musí být velmi opatrné, protože ruský národ ani pod jedním, ani pod druhým domem nečeká žádná zářivá budoucnost, pouze vazalství v různých formách. V různých formách. A proto i Vladimír Putin, si všimněte, jak je diplomatický, jak volí opatrná slova, jak nepojmenovává některé věci, třeba v Izraeli, které by měl pojmenovat tvrdě a jinak. Třeba když izraelské stíhačky během jeho návštěvy bombardují syrské pozice, jeho spojence a tak dále. Ano, Valery Pjakin to vysvětloval zcela jasně v jednom svém vystoupení teď nedávno, že z jakého je to důvodu, protože i v Izraeli funguje dvouvládí. I tam jsou síly, které chtějí, řekněme, mír a chtějí mít Izrael jako hlavní centrum a domov židů, ale pak jsou tam jiné síly v Knesetu, které chtějí realizaci velkého Izraele, expanze Izraele. A to jsou právě ty síly, které zaútočily na Sýrii v době, kdy Benji byl na návštěvě u Putina v Moskvě. Takže to já je... Já do toho musím vstoupit, přetahujeme hrozně moc. Jenom závěrem chci říct, že Vladimír Putin zkrátka musí dělat takovou politiku, jakou dělá, a i on chápe, že Židé vedou válku mezi sebou Židů proti Židům. Znamená, Židé s velkým Ž bojují s těmi Židy s malým Ž. I tam se projevuje ta válka v rusko-izraelských vztazích. Bylo by to na jinou diskuzi, na dlouhé téma. Já předávám
předávám slovo Vítkovi a rozloučíme se. Jasně, rozloučíme se přesně tak, kde budeme to zdržovat. Já jenom v rychlosti pozvu, vážení posluchači, startujeme letní speciál do komunálních voleb 2018 toto pondělí od 19 hodin a každé pondělí od 19 hodin budeme představovat každé pondělí jednotlivé poslance z jednotlivých regionů České republiky. Bude jich 14, protože regionů včetně hlavního města Prahy je 14, to znamená toto pondělí 11.6. vykopává Jirka Kobza přímo z hlavního města Prahy a potom půjdou další poslanci SPD. Je to speciál přímo projekt Svobodného vysílače z SPD, takže hnutím SPD, čili to je jenom pozvánka. Já se samozřejmě s vámi rozloučím, děkuju, mějte se krásně, nebudu to zdržovat, těším se příště v pátek o 19 hodin. VK. Ani já nebudu zdržovat, já se velmi rychle rozloučím se všemi posluchači Svobodného vysílače CZ, se všemi čtenáři Aeronautu.cz, budu se těšit na příští týden, opět v pátek o 19 hodin, opět budeme zpátky s novými tématy a přeji vám krásnou dobrou noc. A já se tak sloučím. Díky moc, Pavle. Ano, děkuji vám všem, taky se sloučím. Já doufám, že Petr ze studia Midgard, který tady čeká, už to nevzdal a neodešel. Věřím, že to teď přebere naprosto v pohodě. Mějte se hezky, vážení posluchači. Naschledanou, hezký víkend.